Vážený pane předsedo Senátu parlamentu České republiky, vážení a milí hosté, vzácní přátelé a příchozí, vítám vás na semináři Odtud až potud aneb hranice důstojnosti, pořádaném Českobratrskou církví evangelickou pod záštitou pana předsedy Senátu. Kdysi se v našich krajích říkalo farářům důstojný pane. Souviselo to víc s funkcí nebo s osobností, bylo to zasloužené nebo nezasloužené. Po komunistickém puči v roce 1948 se z důstojného pána rychle stal tmář a flanďák, tedy cosi velmi nelichotivého a nedůstojného. Někteří faráři to nesli těžce, jiní hrdě, totiž ti, kterým více záleželo na tom, jak se kdo sám cítí, anebo jak je přijímán svými nejbližšími a těmi, kterých si sám váží. Dnes se nám farářům říká všelijak, což je skvělé. Není tu žádné předznamenání. Vůbec ovšem nechci rozebírat farářskou důstojnost. Chci tím jenom dojít k otázkám kolem lidské důstojnosti vůbec. Mění se v čase? Je určena tím, jaké hodnoty ctí většinová společnost? Jakou váhu má přitom vztah k sobě samému? Případně, co lidská důstojnost a Bůh? Chceme se nad tím vším dnes zamýšlet a zvláště si všimnout těch lidí, vůči kterým máme dluh, co se týče uznání jejich důstojnosti. A chceme si všimnout těch momentů, kdy nám něco uniká, překračujeme hranice a zraňujeme tak důstojnost bližních či důstojnost svou. Tento seminář se koná spolu s dalšími aktivitami v rámci týdnů proti rasismu. Chápeme rasismus velice široce, nejenom v souvislosti s teorií lidských ras. Rasismus je postoj, který vychází z předsudků. Je to postoj, který vnímá hodnotu druhého člověka jako nižší než svou vlastní hodnotu jenom proto, že tento člověk je součástí nějaké skupiny, což může být třeba národ, nebo nějaké náboženské společenství, nebo pohlaví, sexuální orientace, stáří, sportovní klub, fanoušek hudebního žánru, podobně. V dopolední části se vystřídají čtyři řečníci, kteří budou mluvit o důstojnosti jednak obecně a principiálně, jednak z různých kontextů, které vám postupně představíme. Poté bude diskuse a odpoledne po vyhlášení výsledků studentské literární soutěže dojde k panelové diskusi. Jejími účastníky budou ti, kteří pracují s těmi, jejichž důstojnost bývá zraňována. Přeji nám všem, aby k nám tento seminář promluvil, možná hlasem zneklidňujícím, ale také inspirujícím a povzbudivým. A nyní prosím pana Miloše Vystrčila, předsedu Senátu parlamentu České republiky, o jeho pozdrav a vstupní slovo. Děkuji.
Vážené dámy, vážení pánové, přátelé, já na úvod chci poděkovat, že Českobratrská církev evangelická zase po roce dala důvěru Senátu a máme tady možnost být při konferenci, která se tentokrát bude zabývat lidskou důstojností. Myslím si, že Český senát může být místem, který by v rámci této konference měl obstát nebo mohl obstát i z hlediska toho, jakou roli v naší zemi plní nebo by plnit měl. A mě při té úvodní řeči napadlo, že když si Karel Schwarzenberg chodil do senátu, on také byl senátorem, tak vždycky začínal své vystoupení oslovením slovutný senáte, tak kdyby se podařilo třeba, že by někdo přišel a začal oslovením důstojný senáte, že by to bylo hezké, ale to si musíme zasloužit. Já kromě toho přivítání jsem přemýšlel, co bych tady ještě dalšího měl říci, protože v tom programu mi bylo vyčleněno 10 minut, tak abych je využil a aby to mělo nějaký smysl, tak při tom přemýšlení o tom, co tady říkat, tak jsem se zamýšlel nad smyslem toho semináře nebo té konference a já to vnímám tak, že jsme tady všichni proto, abychom posílili to vědomí o tom, že lidská důstojnost a její ochrana je důležitá. A pokud se nám to má podařit, tak si myslím, že nesmíme zapomínat na svoji minulost a někteří nemají na co zapomínat, protože jsou mladí, někteří mají na co zapomínat nebo vzpomínat, protože nejsou mladí, to se týká třeba mě. A zdá se mi, že obecně se z naší společnosti vytrácí to povědomí, že kromě spousty věcí, které byly nepříjemné a které jsme před rokem 1989 zažívali, taky docházelo k jedné věci, která si myslím, že i pro dnešek může být naprosto zásadní a pokud si uvědomíme, tak jsme schopni více to, co se dnes děje, pochopit a to je, že lidská důstojnost neměla žádný význam a zachovat si lidskou důstojnost bylo v době před rokem 89 velmi obtížné a dokázalo to poměrně málo lidí. Někteří tady sedí před vámi, ale většina lidí byla tak, že tu lidskou důstojnost nebrala jako něco důležitého a lehce se jí vzdávala. Jestli chcete nějaké příklady, tak samozřejmě, když bylo 1. máje, tak byl příkaz, abychom všichni šli do průvodu a případně se ještě vzali vlajky, což samozřejmě nebylo příjemné pro naši důstojnost, lidskou důstojnost, ale činili jsme tak a za nějakou dobu už nám to ani divné nepřišlo, nebo když byl měsíc Československo-sovětského přátelství, tak jsme chodili na sovětské filmy aspoň 2 týdny a opět to bylo něco, co vlastně likvidovalo v našem vědomí lidskou důstojnost. Začali jsme brát jako normální, já si na to vzpomínám jako mladý kluk, že pokud nejste synem dělníka nebo dělnice a nemáte teda správný třídní původ, že tedy některé typy vysokých škol jsou vám zakázány, protože nejste toho správného původu a tudíž nemáte nárok na nějaký typ lidské důstojnosti a nemáte nárok, abyste studovali cokoliv a kdekoliv podle vašich schopností nebo zájmu. Ta společnost taková byla, protože byla nesvobodná. A ta nesvoboda potom způsobuje, že není možné, nebo jednoduché, možné to je, ale není to jednoduché, si udržet lidskou důstojnost a pokud si ji udržíte, tak za to významně platíte, třeba tím, že jste zavíráni nebo jiným způsobem utlačování a místo toho, abyste učili na vysoké škole, tak třeba přikládáte někde do kotle. Tak to zkrátka je a tak to bylo a já si myslím, že je dobrý si to dneska
v rámci té debaty, která bude vlastně o trošku jiných věcech, než o tom, že by nějaký totalitní režim potlačoval a likvidoval lidskou důstojnost, taky uvědomili, protože když v nějakém okamžiku jsme byli ochotni se té lidské důstojnosti vzdát, tak to může buď znamenat, že nám nepřijde divné, když zase u ní přicházíme, nebo naopak, že nám to divné přijde a budeme dělat všechno pro to, abychom ji už nestratili. Takže to je jako první poznámka, kterou jsem tady chtěl říct, že vlastně v té době předlistopadové to byl takový speciální typ šikany, který vlastně prostupoval celou zemi a který říkal, ty tohle můžeš a ty tohle nemůžeš a tam musíš a tam nemusíš a tohle udělej nebo jinak uvidíš. A my bychom na tenhle ten typ šikany, který byl typický a vlastně jsme si ho nějak tak z většiny do sebe implementovali, že nám to ani nevadilo, neměli zapomínat. Pak je teda otázka, jak dosáhnout toho, aby lidská důstojnost a její obhajoba v dnešní době byla na té příslušné úrovni. Určitě si myslím, že je k tomu potřeba, aby ta společnost byla svobodná, aby bylo možné se samostatně rozhodovat o tom, co mohu a co nemohu, a zároveň, aby jsme si uvědomovali, že ta svobodná společnost může existovat jedině tehdy, pokud budeme odpovědní. Druhá věc, která si myslím, že je pro zachování lidské důstojnosti a nějaké vybalancování toho, aby to fungovalo, je respekt. Protože někdy v rámci zachování vlastní důstojnosti se může stát, že nebudeme respektovat toho druhého nebo nehodláme respektovat toho druhého a tím zase on může ztrácet svoji důstojnost. Jestli byste chtěli nějaký příklad, tak samozřejmě jsou věci, kdy může být proti lidské důstojnosti, když například bezdomovec na veřejném prostranství, nebo jich tam více nějakým způsobem fungují a existují a mají tam třeba i tábořiště. A asi není úplně důstojné, pokud dojde k tomu, že my nechceme, aby tam byli. Na druhé straně, pokud tam jsou, tak je to z jejich strany zase příklad nějakého nerespektu k těm ostatním, kteří také to veřejné prostranství chtějí užívat. Čili ten respekt a to, abychom dokázali vybalancovat lidskou důstojnost s tou svobodou a s tím respektem je hodně důležitý. A je to téma, které často nechceme otvírat, protože je nepříjemné a jeho řešení vždycky potom vás může postavit do nějakého světla, ve kterém si třeba nepřejete stát. Jedna věc ještě pro to, abychom udrželi lidskou důstojnost, je úplně zásadní, možná to je nějaká sestra lidské důstojnosti, a to je odvaha. Odvaha překonávat strach, protože vlastně lidskou důstojnost ztrácíme zejména v okamžiku, kdy podlehneme strachu. Kdy se něčeho obáváme, kdy se bojíme, že když budeme hájit svoji důstojnost a svoje přesvědčení, své názory, svoji podstatu, takže potom na to doplatíme my, nebo naše děti, nebo naši blízcí. A v tom okamžiku je velmi těžký se rozhodovat, jestli se vzdám části své důstojnosti, anebo jestli půjdu dál za něčím, o čem jsem přesvědčen, že je správné a že pokud se to nestane, tak to bude mít zásadní dopady z hlediska ztráty třeba části mé lidské důstojnosti. Takže to je další věc. Obecně si myslím, že odvaha nám chybí a odvaha není to, že se ničeho nebojím. Odvaha je to, že mám strach a dokážu ho překonat. A dokážu případně i překonat své pohodlí nebo si připravit podmínky, které by byly horší, než kdybych nebyl odvážný. A to souvisí například i s tím, že dneska se nám některým, nebo možná jiným než nám některým,
nechce podporovat Ukrajinu, protože to potom znamená v rámci toho, co říkáte, i to, že musíte říkat, že třeba některé věci nebudou poskytovány občanům v tak velké míře, jak by si přáli, a oni přijdou o část svého pohodlí. A říkat občanům jako politik, že je potřeba, aby jsme se vzdali části svého pohodlí, protože tím pádem dojde k tomu, že si zachováme svou lidskou důstojnost a také pomůžeme k ochraně lidské důstojnosti někde jinde. Není příliš populární a nepřinese vám to krátkodobě žádné velké body. To znamená to, jakým způsobem dosáhnout toho, aby jsme byli odvážnější, je velká otázka. Nevím, jestli toho jsme dneska schopni, a nevím, jestli jsme schopni si uvědomit, že pokud budeme zbabělí, tak skončíme jako zbabělci, to znamená v nějaké podřízené společnosti nebo v nějaké podřízeném místě. Potom je tady ještě jedna věc, která s lidskou důstojností souvisí, a to se dostávám už trošku k tomu dnešku, a to je, že my dneska hlavně máme ty stroje a ty mobily a tak dále. Četl jsem některé z prací, hodně ta mládež právě píše o tom, jak ta lidská důstojnost se nedodržuje na sociálních sítích. O tom já úplně mluvit nechci, protože to právě třeba souvisí s tou odvahou a s toho, že tam stejně píšete věci, za které sklidíte třeba i potom nějakou kritiku. Chci mluvit o tom, že si myslím, že by mělo být naší přirozeností, že budeme pečovat o důstojnost těch, kteří oni sami pečovat nemohou a přesto by si zasloužili. A teď nemyslím jenom handicapované, nemyslím jenom ty, co třeba nemají většinovou sexuální orientaci podle toho, jak vypadají. Myslím i obyčejnou naší práci, ať děláme ve zdravotnictvích nebo v sociálních službách. Jedna věc je, jestli ten člověk má k dispozici schodoles, jedna věc je, jestli má k dispozici nejlepší magnetickou rezonanci, jedna věc je, jestli máme v nemocnicích anebo dneska prostě poskytování pomůcek ty nejlepší, které jsou k dispozici, a druhá věc je, jak se při tom chováme. Jak se chováme, když tu pomoc nebo tu podporu poskytujeme, a jestli jsme schopni v rámci tu práce, kterou děláme, přemýšlet o důstojnosti toho druhého a třeba ty věty jinak formulovat, než tak, abychom jimi přímo na ty lidi útočili nebo je ponižovali, jestli jsme schopni si všimnout, že ten člověk, který leží na lůžku a nemůže se hýbat, opravdu už by potřeboval nabídku, aby si mohl jít na toaletu, anebo jestli jsme schopni si všimnout, že to chodítko, které používá, už nevyhovuje a mohlo by se mu nabídnout jiné. A on neví, že existuje jiné. A to také souvisí s nějakou naší schopností sestrat a zajímat se o důstojnost těch druhých. A zase si myslím, že dneska se spíše začínáme víc a víc soustředovat na to, jak to bude s námi a s naší důstojností, a nějak se nestaráme o tu důstojnost a těch lidí kolem nás. A o tom všem předpokládám, že vy tady dneska budete mluvit. Já už to možná těmi svými úvahami zbytečně zdržuju. Jenom tedy na závěr chci ještě jednou poděkovat, že jsou lidi a skupiny, které tyhle věci zajímají, přestože nejsou úplně prvoplánovitě o penězích a o jejich pohodlí. A chci říci, že si myslím, že úkolem Českého senátu je také, aby se těmito věci zabýval více než třeba některé jiné komory nebo některé jiné instituce, jako je například vláda nebo třeba i poslanecká sněmovna. Na závěr už jenom snad to, že si myslím, že je velmi důležité, abychom přemýšleli o tom, jaké postoje zaujímáme k jiným názorům. A že přesto, že ten jiný názor je někdy velmi pro nás nepřijatelný, nebo je kontroverzní, nebo dokonce může být i nepravdivý,
a nebo i bolestně zasahující, tak je otázkou, jak na to reagovat, jestli v podstatě stejně, anebo jestli tak, abychom i přesto, že ten člověk silně zasáhl naši důstojnost a silně nás omezil nebo silně nás ponížil, jestli to máme oplácet. A jestli je naším právem a je správný, když někdo lže, krade, mluví sprostě, nebo se chová neslušně, se chovat stejně. Já si myslím, že to není správně a že bychom to dělat neměli. Bohužel se potom může stát, že se nám to nevyplatí, aspoň krátkodobě, ale ta druhá možnost, že bychom reagovali stejným způsobem, potom nemůže vést k ničemu jinému, než prostě k nějakému úplné destrukci nebo významnému navýšení toho problému až do podoby, která je potom těžko zvladatelná. Takže to je opět další moment toho, co si myslím, že je potřeba více diskutovat, jak zvládat a jak reagovat na projevy a nebo ponižování nebo ztrátu lidské důstojnosti z hlediska toho, že na ní útočí ten druhý, který stojí proti nám nebo zastává nějaký jiný názor. A to je zase další problém a tím skončím, že si myslím, že ten nevím, jestli to je správný slovo, ten narrativ nebo to ospravedlňování našich reakcí tím, že někdo se choval před námi stejně špatně nebo ještě hůře, že prostě není správná cesta. A to, aby jsme touhletou cestou nešli, vyžaduje velkou odvahu, tak já vám přeju hodně odvahy. Děkuju. Děkuji panu předsedovi Vystrčilovi, který hned v tom svém úvodu nás přivedl úplně do života naší každodennosti k velmi konkrétním otázkám a dilematům. Vítám mezi námi paní poslankyni Olgu Richterovou. A nyní bychom tedy vyslechli za sebou 4 příspěvky k tomuto tématu. Nejprve promluví pan Ladislav Herián, což je římskokatolický kněz, salesián, který učí biblistiku, spiritualitu na vyšší odborné škole Jabok v Praze, zároveň působí jako studentský kaplan, vyučuje také na Cyrilometodějské teologické fakultě v Olomouci, slouží jako vězeňský kaplan, píše knihy poutnické, podílí se na manželských setkání a mužském rituálu přechodu do zralé dospělosti. A taky hraje na kytaru a zpívá a já bych řekl, že žije uprostřed možná těch přehlížených a zranitelných společenských vrstev, ale my jsme ho požádali, aby nás v úvodu uvedl do takových zásadních souvislostech a do nějakého principiálního přemýšlení o lidské důstojnosti vůbec. Tak prosím, aby se ujal slova. Děkuji. Tak, dobrý den. Mě se pan redaktor televize Noé zeptal, jestli má, kde jsou hranice lidské důstojnosti, protože se to tak jmenuje, to naše setkání a já vlastně jako nevím. Já mám takovou chuť říct, že vlastně lidská důstojnost žádné hranice nemá.
Ale samozřejmě potom v tom praktickém potkávání se s lidmi navzájem, tak jak to pan předseda Senátu tady nastínil, tak je to potom jako obtížné, že jo? Ale tak já bych chtěl říct, tak jak mě pan Pokorný uvedl, jak si promluvit principiálně, ale zároveň já nejsem žádný nějaký vědec, já jsem spíš takový pastýř, který je lépe vzdělaný, tak promluvím jako biblista, protože když se zeptáme, kde je lidská důstojnost ukotvená, tak samozřejmě bychom mohli citovat chartu OSN 1945 nebo Všeobecnou deklaraci lidských práv z roku 1948. O lidské důstojnosti mluvil Jan Pavel II, se tomu hodně věnoval. Tak toto já všechno bych chtěl pominout, protože já bych chtěl opravdu mluvit jako biblista a taky jako kněz. Já vidím ty věci jako z takové své perspektivy, z té praktické. A s tím bych vás zkusil seznámit. Jo? Já jako biblista tu důstojnost, lidskou důstojnost především vidím ukotvenou v Biblii. A tak bych vám chtěl říct nejdřív, jak já Biblii chápu, pokud vlastně jako v ní máme něco zakládat. Jo? Já vám řeknu takový příběh ze svého života. Kněz dělá různé věci, já teda nejsem farní kněz, že farní kněz to je ten, který se stará o nějaké lidi ve farnosti, v kostele, kteří mu tam přijdou. Já jsem kněz mimo farnost a to neznamená, že třeba lidi nepohřbívám, nebo nekřtím, nebo nesezdávám. Jo? A jako kněz tak jsem měl už řadu pohřbů a je přirozené, když třeba umře rodič nějakému dítěti, jo? Je přirozené, že vlastně v tom běhu života, tak je přirozené, že prostě děti pohřbívají své rodiče. Ale není vůbec přirozené, když musí rodiče pohřbívat své děti. A já jsem měl několik dětských pohřbů, nebo situací, ve které prostě rodič musel pohřbit své dítě. Například moje maminka, mého bratra, ten pohřbíval svého vlastního bratra. Ale pohřbíval jsem třeba nedávno jednu 39-letou ženu, která spáchala sebevraždu. Byla to dcera mých známých a já jsem to s nima prožíval. Ale proč to říkám? Že ti rodiče, oni cítí obrovskou bolest a v tom momentě by udělali cokoliv, aby to svoje dítě zachránili, aby oni rodiče by byli třeba ochotní zemřít na místo toho svého dítěte. A já ta děti nemám, ale umím si představit, že vy, kteří je máte, takže mi rozumíte, že prostě byste nechtěli, aby vaše dítě zemřelo. A že jo, jak teďka v té naší společnosti se vybíralo na toho Martinka, nebo jak se jmenoval, kolik těch milionů se vybralo, aby byl on uzdravený. A tak to je obecná lidská zkušenost. A když já budu mluvit o tom, co je Bible a kdo je Bůh v Biblii, tak podle mého názoru Bible je takovým záznamem obecné lidské zkušenosti s někým, komu v té Biblii se říká Bůh. A my nemáme vlastně jako jiný přístup k tomu, komu říkáme Bůh, než skrze naši lidskou osobní zkušenost. A pokud my lidé máme takovouto zkušenost vůči svým vlastním dětem, tak já třeba potom nechápu, jak třeba si někdo může myslet o nějakém Bohu, že pokud nějaký Bůh je, že může on prostě ty svoje děti, což jsme my lidé, odsoudit do pekla nebo kam. Jo? Mně to prostě přijde úplně nesmysl. A ta naše vlastně jako osobní lidská zkušenost nám říká, že my lidé, my uděláme všechno pro to, aby naše děti žily, tak potom, pokud nějaký Bůh je, tak
udělá všechno pro to, aby jeho děti žili. Neexistuje nějaký Bůh, který odsuzuje, ale pro mě existuje Bůh jenom jako ten, který za každou cenu chce zachovat život, který je život sám a který chce každému život zachovat. Říká Václav Havel, a to rád budu citovat na tomto místě, že život je radostnou spoluúčastí na zázraku bytí. A my se všichni podílíme na tom zázraku a já jako křesťan si odvážím říct to, co třeba Václav Havel by třeba si neřekl, ale já to řeknu, že prostě tím zázrakem bytí je to, že Bůh je a že já se vlastně jako na jeho bytí podílím. No a tak a Bible je vlastně takovým svědectvím tady toho, o čem říkám, této situace. Jo? Takže já vám zkusím, já v tom jako chci zakotvit tu lidskou důstojnost a tak bych vám chtěl teďka říct, já jsem to nazval takové vybrané kapitoly z biblické antropologie, protože že celá Bible je tady o tom, co jsem teďka řekl, a nemohu vám tady číst Biblii, ale jenom pár veršů bych vám chtěl ukázat, ve kterých podle mě se ta lidská důstojnost kotví. Ale mohl bych vybrat samozřejmě i jiné. Jo? Vyberu to, co je mi blízké, jako toho, kdo se Bibli zabývá. Tak úplně ten první text, tak je tady tento, Genesis 2.7. Jeden z mých nejoblíbenějších veršů. Je to, já jsem si tady s sebou Bibli vzal, jak vidíte. Genesis 2.7, to je vlastně z takových těch prvních 11 kapitol Bible, kterým my tomu říkáme eciologie. To je vlastně takový vznešený název pro literární druh, který se snaží pochopit věci tak, jak jsou v jejich příčinách na základě nějakých mytologických příběhů. Jo? Ecio, to je od řecké aitia, což je příčina. Takže vlastně, jako když budeme číst prvních 11 kapitol Bible, to nejsou příběhy, které jsou prostě jako reálně pravdivé. Jo? To jsou prostě teologie, to jsou mytologické příběhy, které nám chtějí tady tím svým jazykem sdělit určitou pravdu, která je důležitá pro nás. Jo? A samozřejmě, že ty příběhy vymysleli nějací lidé, že jo? Kteří přemýšleli, tak jako teďka já před vámi přemýšlím, jistě přemýšleli o tom, kdo je to člověk a kdo je člověk před Bohem a v čem se tedy zakládá ta jeho důstojnost. Jsou to prastaré příběhy, které podle mého názoru to jsou ty kořeny euroatlantické civilizace, o kterých se v dnešní společnosti ty křesťanské kořeny nebo křesťansko-židovské kořeny té civilizace, o kterých se tak jak bych řekl rádo a často dneska mluví. Jo? Tak to Genesis 2.7. Zní ten verš takto, já vlastně znám úplně z paměti všechno, ale já přečtu vám to, jak to je, je to ekumenický překlad. I vytvořil Hospodin Bůh člověka prach ze země a vdechl mu chřípý dech života. Tak se stal člověk živým tvorem. Úplně, kdybych to měl přeložit přesně, tak je to, já vám to řeknu hebrejsky, jo. Bajzer Adonai Elohim et ha-Adam, Afar min ha-adama, vajipach b'afar nishmat chayim, v'haya adam l'nefesh chaya. I stal se člověk živou duší, neživým tvorem, ale to je celkem jedno. Jak já ten verš chápu? Já ten verš chápu tak, že člověk je stvořen z jakýchsi dvou principů. Jeden princip, takto, člověk, živá duše, je prach oživený božím dechem. Jo? To jsou dva principy. Ten princip prachu, to je to, co je v nás to pomíjivé. A princip božího dechu, to je v nás to, co je v nás to věčné, to nekonečné, to trvalé, to, co nikdy nezaniká. To, co začalo existovat díky tomu, že jsme se narodili, že se to spojilo s tím, co tomu dává možnost existovat, a to je to, co je řečeno tím slovem prach. Ten boží dech, nebo dech života, pardon, že Bůh vdechl do člověka dech života, nishmat chayim,
tak to se stane postupně duchem života. Jo? A ty další verše, které tam máme, tak já jsem tam nenapsal všechny, jenom abych moc nezdržoval, ale třeba se podívejme do Žalmu 104. Skryješ-li tvář, propadají děsu, odejmeš-li jejich ducha, hynou, v prach se navracejí. Sesíláš-li svého ducha, jsou stvořeni znovu a tak obnovuješ tvář země. Když se třeba podíváme do knihy Kazatel, kdo ví, zda duch lidských synů stoupá vzhůru a duch zvířat se stupuje dolů k zemi? Tak já doufám, že se svými pejskami jedno setkáme tam někde až. No ale hlavně, ještě Kazatel, pamatuj na svého stvořitele, než se přetrhne stříbrný provast a rozbije se mísa zlatá, a džbán se roztříští nad dřídlem a kolo u studny se zláme. A prach se vrátí do země, kde byl, a duch se vrátí k Bohu, který jej dal. A když Ježíš umře v Janově evangeliu, tak je to tam řecky klinen ten kefalen kaj paredoken to pneuma. Ježíš naklonil hlavu a odevzdal ducha tomu, který jej dal. Jo? Takže já vlastně chápu člověka, který se narodí, jako ten, kdo je tím duchem od Boha, který má možnost existovat díky tomu, co je ten prach, tomu prvku. Jo? A pokud je to něco, co je od Boha, tak to má nesmírnou, nekonečnou důstojnost. To se vlastně jako nedá nijak zničit, nemá právo to nikdo ničit. Nemá právo to nikdo ponižovat. Jo? Potom další ten verš, který jsem tam, já bych ještě o tom mluvil dlouho, ale jsem omezený tím časem. Jo? Pak je Genesis 1, 26 až 28. Tam je, to je vlastně ta pasáž, kdy se říká, že Bůh stvořil člověka ke své podobě a k svému obrazu. Tam u nás na Jaboku, na vyšší odborné škole Jabok, my vychováváme sociální pracovníky, speciální pedagogy, tak tam se tady ten verš docela často skloňuje, že právě v něm se u nás jaksi kotví ta lidská důstojnost jako v člověku, který je Božím obrazem. A mně se prostě líbí o tom verši přemýšlet taky tak, že v tom kontextu toho stvoření, kdy Bůh stvořitel tvoří někoho ke svému obrazu, tak tvoří člověka jako tvůrce, jako toho, který pokračuje v tom celém procesu předávání života. A ono to navíc, ta první kapitola Genesis, Babyloniané Židům zbořili chrám a tady ten text vzniká v tom babylonském exilu, kdy vlastně to stvoření je líčeno jako nový chrám. A ten člověk v tom stvoření, jako vrchol pyramidy, tam vchází jako kněz v tom chrámu, který má o to stvoření pečovat. A proto je vlastně jako nenahraditelný, že jo? A v tom je další takový moment té jeho nekonečné důstojnosti, jo? Jako Božího obrazu. Ale mně se ještě líbí o tom uvažovat tak, že ten samotný fakt, že ty texty napsali nějací lidé, že to není tak, že Bůh by to nadiktoval člověku. To nějací lidé vymysleli, ale vlastně, jak vidíme, ti lidé jako o sobě smýšleli takto. Oni vlastně tu svoji důstojnost jaksi zakládali v tom spojení s Bohem. A někdo by řekl, dobře, tak jsou to lidmi vymyšlené texty. No, já si to myslím taky, že jsou, ale vlastně pokud nějaký Bůh existuje, tak já si myslím, že to je způsob, jak chce Bůh ke člověku hovořit. To znamená vlastně skrze to, jak Bůh o něm přemýšlí. Jak člověk o Bohu přemýšlí a o sobě. Jo? Takže to je jako pro mě legitimní Boží slovo, tady to, co vám teďka tady ukazuju. Jo? No a pak můžeme ještě pokračovat třeba do Nového zákona. Tam mám Markovo evangelium 12, 28, 34, a Lukáš 10, 25, 37, to Markovo evangelium tam v tom 12. kapitole, to je taková, bychom mohli říct, Ježíšova, já bych řekl, závěť
protože pak přijde 13. kapitola, to je Apokalypsa plus pak Pašie, tak tam je to takzvané dvojí přikázání, kdy se vlastně nějaký zákonník ptá Ježíše, které přikázání je v zákoně nejdůležitější. A Ježíš říká, miluj Hospodina z celého srdce, z celé své mysli, z celé své duše a bližního jako sám sebe. A těch přikázání je 613. Takže je legitimní se ptát, který je vlastně to nejdůležitější. Že? Tak Ježíš říká tady toto. A Lukáš to potom uchopí a rozvine to do podobenství o milosrdném Samařanu. Kde to poselství toho je, jak máme jednat. Máme jednat tak, jako ten Samařan. A jak jednal ten Samařan? Ten Samařan prokázal milosrdenství. A co to je prokázat milosrdenství? To je vidět, nechat se pohnout soucitem a jednat. Tady tyto tři momenty rovná se milosrdenství. A to znamená být blížním druhému člověku. Takže vlastně i to je takový důkaz té důstojnosti toho, kterého máme před sebou. Jak ho máme vnímat, jak ho chce Ježíš, abychom ho vnímali. A pak máme ještě jeden text a to je Matouš 25, to je to podobenství o posledním soudu, ve kterém se říká, že jo, byl jsem ksenos, cizinec, ujali jste se mě, byl jsem nahý, oblékli jste mě, byl jsem hladový, nasytili jste mě. A říká Ježíš ten, které zve do Božího království a oni se ptají, kdy jsme to udělali. A on říká, kdykoliv, komukoliv jste to udělali, mě jste to udělali. Každý člověk má tady tuto nevyčíslitelnou hodnotu a stojí o to, abychom se o něho postarali. Mně se třeba líbí, tady bylo v roce 2015 1 milion těch, kteří byli ksenoi, to znamená cizinci. A Angela Merkel se k ním zachovala jako, jak to Ježíš říká v Evangeliu. Jo. To jsou kořeny euroatlantické civilizace. A teďka už jsem jak si vyčerpal svůj čas, tak se z toho možná pochopili, kdo je to pro mě člověk, kdo je ten člověk před Bohem a jaké je jeho poslední určení, že to vlastně někdo, kdo je Bohu podobný, kdo je jeho obrazem. A tak to se k němu, tam se ta jeho důstojnost kotví. Teď tady mám takový obrázek, to je obrázek, to není žádné mše, to je obrázek z bohoslužby v Trutnově na rokovém festivalu, kde, když se mě lidé ptají, co těm lidem říkáš, tak já s těma lidma jsem mezi nima, i když jsem na podiu, tak mentálně jsem mezi nima. A jenom jim svědčím o tom, jak tedy k člověku přistupovat jako vězeňský kaplan, nebo jako ten, který je na rokovém festivalu, nebo jako učitel. Já prostě jsem, pobývám uprostřed božích obrazů, s kterýma sdílím ten zázrak, jak to řekl Václav Havel, podílím se s těmi lidmi na tom zázraku života a mám z toho radost. Děkuji vám za pozornost. Jo. Děkuji bratru, otci Ladislavovi Heriánovi. A dále promluví paní poslankyně Olga Richterová. Ona se věnuje rodinám, bydlení, dětem, pracovnímu trhu. Je také členkou podvýboru pro sociálně zdravotní pomezí, podvýboru pro média a svobodu slova. Je vdaná, má dvě děti. A my jsme ji pozvali s tím, že oni víme, že
při té své činnosti a vzhledem k té své funkci, že zažívá spoustu, řekl bych, negativních ohlasů až hejtů. A tak jsme se jí zeptali, jestli by nám něco o tomhle fenoménu mohla povědět, právě z hlediska toho, jak se člověk v té situaci může cítit ponižován a co se s tím dá dělat. Děkuji. Moc zdravím, velice děkuji za pozvání. Jsem velice ráda, že tady můžu být s panem předsedou Senátu a s mnoha dalšími z vás. Je to moc milé. A současně jsem hodně přemýšlela, jak to udělat, aby ten můj příspěvek nebyl nějaké jako fňukání. To fakt nechci, protože já jsem v hodně, a řeknu to slovo, privilegované pozici. Takže to, co se děje mně třeba na sítích nebo i na ulicích, bohužel, mám větší nástroje zvládnout. A říkala jsem si, že bych tomu udělala možná takový maličký exkurs, protože přece jenom naštěstí ta čtvrt hodina je čas, v kterém se dá trošku vykreslit nějaký kontext, nějaká souvislost, abych nastínila, kde si myslím, že to je obrovský problém, co si myslím, že máme třeba i v legislativě změnit. A určitě se dostanu i k těm osobním zkušenostem, ale ráda bych až trošičku v závěru, aby opravdu bylo jasné, že to není vůbec jenom o mých zkušenostech, ale zažívají to obecně různé druhy lidí ve veřejném prostoru, respektive úplně každý, kdo je veřejně činný, zažívá nějaké hejty, ale ta intenzita, druh a možná i míra té nenávistnosti se liší. A mně se moc líbilo, jak říkal Láďa Herián, že promluví principiálně a současně i z té své praktické perspektivy, tak já jsem si říkala, že promluvím z perspektivy prachu s dechem, nebo jestli to tak můžu shrnout, který ale aktuálně má tu možnost mluvit hlasitěji a být víc slyšet než třeba někdo jiný, ale ta zkušenost lidská je prostě pro nás všechny úplně stejná. Dostanu se tedy jak k setkáním na ulici, která jsou velmi prostá důstojnosti, tak ale chci se nejdřív věnovat i tomu, kde se nám daří podle mě víc identifikovat, že je důstojnost potřeba dodržovat a i se víc vymezit, když někdo to nebere dostatečně vážně a překračuje nějaké hranice. To by byla první věc, kterou zmíním. Když jsem přemýšlela o té dnešní konferenci, tak jsem si uvědomila, že v tom politickém prostředí se, myslím, velmi správně v posledních letech bere velice citlivě jakékoliv vyjádření k směrem k starším lidem, k seniorům. A že už roky se bere, domnívám se také, že mnohem citlivěji, než tomu bylo třeba za období komunistické totality, vyjadřování k lidem s jakýmkoliv zdravotním handicapem. Já jsem přesvědčená, že tahle debata je snazší pro každého z nás, protože si každý můžeme představit dvě věci. Za prvé to, že každý chceme zestárnout a mít dobré stáří, takže to, jakým způsobem se mluví dnes o dnešních seniorech, víme, že se týká toho, jaká bude kvalita našeho života. Záleží 20-30 let, ale myslím, že takto osobně to člověk je schopen vnímat a cítit. A jsem ráda za to, že se ta debata jako vede podle mě kultivovaně nebo se hodně citlivě řeší, jak se kdo vyjádřil vůči osobám vyššího věku. Ale pozor, někdy se to trošku celé hází do jednoho pytle. A tam jediné, co vidím jako nebezpečí pro důstojnost, že se moc jaksi neklade důraz na spoustu vlastních vnitřních zdrojů a spoustu možností být samostatný a podpořit tu samostatnost. Ta skupina je prostě velice rozmanitá, různorodá. A to křehké stáří se už dneska definuje až okolo 85-90 let, velice se to změnilo. A to je skutečně období obrovské citlivosti a závislosti, často, ne vždy. Co se domnívám, daří, zmínila jsem, že dvě takovéhle skupiny si umíme podle mě běžně jako lidé představit, že se nám taky může stát nějaké neštěstí, nám nebo našim blízkým. A zase
Umíme-li si představit, že autonehoda je velmi častá, tak si zase umíme mnohem z nás představit, jak chceme, aby se potom s námi nebo s našimi blízkými zacházelo. Že třeba bezbariérovost je téma, v kterém jako republika pokulháváme, ale rozhodně není nějak znevažované nebo vysmívané. Co spíš chybí je, že prakticky ti zmocněnci pro bezbariérovost na krajích bývá takový částečný úvazek na třeba 0,1, že jo, Eriku? No, tak to musíme systémově postupně vylepšit, ale nemusíme se o tom bavit v tom dnešním tématu. Možná si říkáte, proč takovéhle samozřejmosti říkám. A já je říkám proto, že je to podle mě odrazový můstek pro pochopení, kde už naopak je pro nás hrozně těžké se bavit o důstojnosti a o principiálním dodržování jaksi nějakých ohledů lidských. Je to debata o drogově závislých, o lidech ve věznicích, lidech bez domova. Tam to už je mnohem složitější. Spousta politických kampaní je stavěna na vymezování proti těmto skupinám. U nás, zejména v periferních částech republiky. A je to hrozně nebezpečné. Nicméně, často se zapomíná na to, že za těmito dospělými často jsou prostě zraněné děti. Že to jsou lidi, co měli i velice obtížné dětství. A hodně se zapomíná na to, že důstojnost se týká právě i dětí obecně. Takže to je jedna věc, kterou nepovažuji za úplně samozřejmou a chci ji zdůraznit. Já se hodně věnuju tomu, aby děti nebyly třeba sami v nemocnicích, protože u těch úplně maličkých miminek to vůbec nedokážou pochopit, proč mají být opuštěné. Na některých odděleních se to v Česku stále ještě děje, i když to je protizákonné. U těch dětí trošičku větších, které už to chápou, třeba šestiletých, tak ale někdy zůstávají sami čistě proto, že rodič neví, jak to je důležité a ten personál to dostatečně jasně nenabídne. Ale pro ty děti to je taky stres a pocit opuštění, velmi často docela značný. Tohle je jedno téma, ale pak si představte, že jste romské dítě, které zažívá prostě ty ústrky a tu šikanu vlastně docela pravidelně, docela často a pak navíc ještě zůstanete třeba sami v té nemocnici. To už je situace, která je mnohem těžší a já vím, že my zde dneska nevyřešíme všechny problémy světa. Jenom jsem chtěla říct, že ta důstojnost se týká prostě úplně všech lidských bytostí, včetně malých dětí. A často na to podle mě zapomínáme. A zapomínáme z dětí, prostě, co jsou nejenom vyloženě týrané a zneužívané, ale i třeba v uvozovkách pouze odmítané, pouze v uvozovkách si všímají těch mnoha drobných ústrků, co se jim dějí, ať už proto, že jsou chudé nebo nějak jiné. Takže to prostě mají, co se týče životních šancí, i díky tomuhle mnohem těžší. Jenom připomenu, že tohle to samozřejmě je něco, s čím já se už dnes ve své práci a ve své životní realitě běžně nesetkávám. Ale připomínají mi to kolegyně, kolegové, s kterými se snažím mít hodně v kontaktu. A kdyby mi to nepřipomínali, tak bych na to taky postupně zapomínala. Proto jsem to tedy chtěla zdůraznit i dnes. A jenom tohle zamyšlení chci shrnout, než přejdu k tomu dalšímu, vyloženě k hate speech tím, že i třeba znevažování toho, jaký je psychický stav dnešních mladých lidí, taková ta debata, kdo je snowflake a co se má vydržet a jestli stačí si odepřít avokádový toast a ušetřit si na bydlení, tohle všecko vlastně taky nepřispívá k nějakému normálnímu pojetí toho, že dneska mladí čelí specifickým výzvám a když je člověk už nějak usazený, má své zázemí, tak to vlastně vůbec nemusí chápat. Tohle všecko souvisí s debatou o důstojnosti. A teď už k tomu, co dneska podle mě máme ve velkém deficitu. Já jsem se poměrně hlasitě a výrazně zastávala toho, aby prošlo takzvané manželství pro všechny v posledních dvou letech, nicméně prosazujeme to od roku 2018. A čím víc se té diskuzi věnuju, tak tím víc vidím, jak na jednu stranu většina společnosti chápe význam rovnosti, význam rovných práv, ale pak zůstává skupina, která si vůbec neumí představit, že jejich dítě může být příslušníkem LGBT lidí, že se to může týkat jejich vnoučat, anebo dokonce jejich samých, jenom je to těžké si to přiznat. Je to zkrátka ten pocit
řeknu to velice zjednodušeně, jako by to byla jiná tlupa, jako by se to mě netýkalo a proto jako by to v těch očích těchto lidí tak úplně lidé nebyli. V Česku nemáme zatím jasně vymezené, že násilí proti skupině obyvatel, pro jejich skutečnou nebo domělou rasu, příslušnost k etnické skupině, národnost, politické přesvědčení, vyznání, by mělo být rozšířeno právě i o sexuální identitu. Je to něco, kde zatím prostě není ta plná politická shoda ani na tomhle. Já bych si velmi přála, aby se to podařilo prosadit, protože nejde samozřejmě jenom o to fyzické násilí, jde i o podněcování k nenávisti. A mimochodem, vlastně do toho podněcování k nenávisti vůči skupině osob některé země podřazují nejenom jak LGBT osoby, tak právě i jasně definují, co by mohlo být podněcování k nenávisti i pro osoby zdravotně postižené. Protože to prostě taky je věc, která by měla být jasně upravena. Takže to je jedna konkrétní věc, kterou jsem chtěla říct po těch hospitalizacích dětí, což se může zdát jako jiné téma, ale není. Je to taky téma důstojnosti a předcházení traumatům, tak téma toho, abychom jasně řekli, že určité skupiny, které v minulosti nebyly takto definovány, patří do toho, že jsou cílem diskriminačních trestných činů i cílem nenávisti. A teď už se dostávám k tomu, proč je to něco, s čím mám osobní zkušenost. Protože v posledních letech a zejména intenzivně v tom posledním roce a půl se mě dějou mě osobně výhrušky fakt jako ošklivými vulgarizmy i přímo na té ulici, třeba když jsem to pár měsíců vedla děti z hřiště i s jejich spolužečkou, tak prostě nějaký pán byl tak vulgární a tak křičel přes celou ulici, že tu spolužečku rozplakal. A moje děti jenom říkali, no to se mámě děje furt, to je jako z toho si nic nedělej, to prostě odejdem. Tak jsem si říkala, jak už to mají chudáci posunutý. To byl jako mimořádně odporný případ, ale byly týdny, kdy se to prostě dělo několikrát týdně. A já jsem pak zjistila, že to má souvislost s tím, jaká videa se šíří v různých skupinách. A byla to často videa šířená prostě politickými oponenty, účelově sestříhaná. A samozřejmě nemůžu prokázat kauzalitu. Jo, to je něco, kde nelze říct, protože to má prostě milion zhlédnutí a vypadá to jako, že někoho třeba vypínám od pultíku, jako kdyby nedemokraticky, akorát, že v souladu s jednacím řádem. Tak to ale přesně podnítí ty nálady. A já jsem si uvědomila, že ale já, a to jsem řekla na úvod, jsem velmi privilegovaná, mám za sebou obrovskou skupinu lidí, co mě pomůžou, mám za sebou mimochodem úspěšně vyhraný soud s takzvanou doněckou konzulkou Nelou Liskovou, která o mě šířila lež, dezinformace. A mám tu zkušenost, že naštěstí, a za to jsem velmi vděčná, u nás to násilí končívá u vulgarismu, případně to je velmi nepříjemný, když někdo má velkýho psa a přejde těsně kolem se psem bez náhubkem a zasyčí ten vulgarismus, tak to samozřejmě už je jistý pocit fyzického ohrožení. Ale pořád si myslím, že tuhle hranici naše společnost úplně nepřekračuje. Ale to, že jsou vyloženě fyzicky napadáni lidi pro příslušnost nebo domnělou příslušnost k LGBT komunitě, to je pravda. A třeba na Slovensku se to děje mnohem víc, než se o tom píše. Tak to jsem chtěla zdůraznit. A stejně tak jsem chtěla zdůraznit, že má spoustu lidí odpovědnost za to, co sdílí a co podněcuje. A konkrétně, když jsem koukala i při přípravě na mimořádnou schůzi k bezpečnostním hrozbám na to, jak vypadají sdílení do různých opravdu jednoznačně proruských skupin, vím, čas už mě vyprší, tak bohužel třeba pan poslanec ANO Marek Novák sdílí spoustu opravdu návodných otázek do proruských skupin, přidává tam vyšší desítky příspěvků a lidé tam pak píšou šílené věci, opravdu výzvy k násilí a on nic z toho nemaže ani nemoderuje. Přitom to tam sám dává něco se slovy typu tohle už je násilné umlčování, co byste vzkázali tomu onomu. A samozřejmě jsem zastánkyně svobody slova a vím, že jako
politička třeba osobně, jsem o tom hluboce přesvědčená, že mám snášet vyšší míru kritiky. Takže to je obrovsky těžká diskuze. Ale ta odpovědnost za to, co lidé rozmíchávají, podle mě existuje. A já jsem jenom chtěla požádat, abyste když tak věděli, že i na internetu jsou to reálné výhrušky násilím a reálné možné trestné činy. Je dobré, máte-li k tomu někdy sílu, prostě to nenechat být. Já jsem teda bohužel vyhrála i jiný soud s paní, co právě o tom zabití mě psala. A ona až do konce toho soudu neuznala, že to bylo proto, že uvěřila naprosté lži, dezinformaci. I po rozsudku říkala, ale vy jste to řekla, tak já prostě si myslím, že vy tady úplně ničíte demokracii. A to je strašně smutný. Že vlastně jsou situace, kdy to nemá dobré řešení. Ale aspoň ty hranice byly nastaveny a co vím od té doby, protože byla v podmínce už takové násilné výhrušky na sítích nepsala, což znamená, že to doufejme neinspiruje někoho dalšího ke skutečným činům. To se stalo v Polsku, to se stalo v Británii, to se stalo ve Spojených státech a to by bylo samozřejmě to nejhorší, co by se mohlo stát u nás. Já jsem teďka skončila maličko pesimisticky a přetáhla jsem, nicméně budu tady do 11.35 ještě na diskuzi. Děkuju. Děkuji paní poslankyni Olze Richterové a nyní bych pozval pana Čiperu. Pan Čipera je ředitel obecně prospěšné společnosti Asistence, která se zabývá podporou lidí s různým typem postižení a jde zvláště o to, aby tohle téma proniklo do společnosti a aby bylo těmto lidem pokud možno, řekl bych, systémově umožněno, aby se mohli účastnit života této společnosti. Chtěl bych říct, že jsme ho pozvali právě s tím, že to téma té lidské důstojnosti se tedy týká těch, kdo z nějakých důvodů vůbec do života vstupují s nějakým znevýhodněním. A je to podle mě ten případ, kdy hodně záleží na tom, jak celá společnost většinová z hlediska svých hodnot se na tyto lidi dívá, k ním se chová. Tak prosím pana Čiperu. Dobrý den, moc děkuji v první řadě za pozvání a moc děkuji, že tady můžu být a poslouchat už slova předřečníků a po každém tom vystoupení bych chtěl, co jsem tady chtěl říct, možná úplně celý změnil, tak zkusím udržet tu svoji roli, to je role člověka, který pracuje v sociálních službách a současně se snaží podílet na systémových změnách, které by umožnily svobodně a důstojně žít i lidem, který ty podmínky v tuhle chvíli ještě nemají nastavené tak, aby to šlo. Takže já teďka vstupuju do té své role a musím využít toho, že jsem v Senátu a důstojný senáte, senátorky a senátoři dnes předkládáme zákon, o kterém jsme tady už debatovali. Je to zákon, který nám pomohla vytvořit Asistence a jmenuje se pátý stupeň. A jak jistě jste si přečetli už v podkladech, tak víte, že se jedná o to, že v naší zemi s platností tohoto zákona umožňujeme lidem, kteří potřebují asistenci ve velkém rozsahu, kterých je přibližně 15 000 v naší zemi, aby tuto asistenci měli zaručenou. Takže zapněte si prosím hlasovací zařízení a přistoupíme k hlasování. Mám tady zprávu od pana předsedy, že zařízení nefunguje, takže bude stačit, když tady zvednete ruku. Takže kdo je pro? Ano, děkuji. Kdo je proti? Děkuji. A kdo se zdržel hlasování? Tak můžeme samozřejmě přistoupit již k přijetí tohoto zákona, protože v podstatě jednomyslně až na tady jednu kolegyni naší paní, která se zdržela hlasování, jsme to všichni odsouhlasili. Tak
jak se změní v tuto chvíli život lidí s postižením v naší zemi, je dobré ještě si po hlasování říct. Za současné situace maximální podpora ze strany státu postačuje lidem s postižením na necelých 5 hodin pomoci denně. Což se nám může zdát 5 hodin, jako je to prostě nějaký časový úsek, ale my pracujeme s lidmi, kteří té pomoci potřebují třeba 12 hodin denně nebo 20 hodin denně. A jsou i lidé, kteří prostě potřebují 24 hodin pomoci denně. A my jako společnost jsme už tak daleko v těch myšlenkách, že jsme se rozhodli připojit i k mezinárodním úmluvám, které všem lidem v téhle zemi, tedy i těm s tím největším postižením, garantují, že mohou žít v přirozeném prostředí a že mohou žít způsobem života, jaký si sami vyberou, a že k tomu mohou využívat dostupné služby, tedy samé logické a přirozené věci, podporující možnost důstojně žít. Ta realita tomu zatím ještě úplně neodpovídá. Všechno se samozřejmě vyvíjí a historicky víme, že lidé s postižením v minulosti byli ne-li fyzicky likvidováni v některých kulturách. Poté vlastně jim bylo umožněno žít v nějakých velkých ústavních zařízeních za účelem, aby vlastně třeba mohli být už vzděláváni, a z dnešního pohledu se nám to zdá jako něco už překonaného, a je to překonané, a v dnešní společnost došlo tak daleko, že prostě už se nevede diskuze o tom, jestli ano nebo ne, ale jsme v období, které nastavuje podmínky pro to, aby skutečně mohli důstojně žít i lidé, kteří potřebují pomoc ve velkém rozsahu. A v České republice jsme v tuto chvíli v takové situaci, jaké jsem říkal, a během měsíce přijde sem do Senátu nová úprava z Poslanecké sněmovny, která se zabývá zvýšením příspěvku na péči, a o něco se to zase zlepší. Zase vlastně se ten čtvrtý stupeň, který je ten nejvyšší, možná víte, zvýší lidem, kteří žijí v přirozeném prostředí svého domova, o větší částku než lidem, kteří žijí v ústavních zařízeních, a to je za tím účelem, aby opravdu si mohli nějakou tu pomoc dovolit v tom větším rozsahu. Protože dnes tuto pomoc často vykonávají rodinní příslušníci do té doby, dokdy mohou, a obvykle to nestačí, ten jejich život, na to, aby vlastně umožnili těm svým dětem žít celý život v takovým způsobem, jaký by chtěli. A navíc samozřejmě každý člověk má touhu se osamostatnit, žít svůj život, a takové propojení rodič-dítě sebou nenese v dlouhodobé perspektivě věci, které by se daly nazvat jako důstojný život nakonec. Je to prostě pak složité. Takže ten systém se v tuhle chvíli mění a my jsme vlastně u nás asistenci před rokem umožnili 5 lidem mít tu asistenci v takovém rozsahu, v jakém ji skutečně potřebují. Udělali jsme takový projekt na 1 rok, aby jsme měli nějaké argumenty do těch politických debat, a 5 lidí mohlo využívat tu asistenci opravdu v tom rozsahu, co potřebují, a ne těch 5 hodin nebo 8 hodin, když se seženou u nějakých nadací, nebo když jim rodinní příslušníci přispívají nějakými penězmi, a tím, že to je po celý život, tak ty částky jsou opravdu, to se nedá vlastně ufinancovat, to je každá hodina asistence stojí třeba 130 korun, a když si to vlastně pak vynásobíte těmi dny, a tak to nejde ufinancovat, to nejde ani vlastně zaplatit z nadačních příspěvků, tak to nejde. A když jsme 5 lidem, kteří měli opravdu těžké postižení, žijou ve svém bytě samostatně za podpory asistentů, kteří tam docházejí, když jsme dali tu příležitost, tak ten jejich život se změnil. Změnil se vlastně, popisovali to opravdu, že to byl důstojnější život. V tom stavu, kdy nemají ty asistence, kolik potřebujou, tak tam přijde asistent ráno na 1,5 hodiny, pomůže jim rychle se obléci, přesunout z lůžka na vozík, rychle se najíst, a už utíká ten asistent pryč, pak tam přijde druhej někdy na oběd, a pak tam přijde poslední večer, to dá dohromady těch 5 hodin, na které mají ten příspěvek na péči, a v takovém časovém presu jako spěch často přináší do života kvality, který nehledáme.
A vlastně spěch v péči sebou přináší samozřejmě taky takové důsledky, které bychom dobrovolně do svých životů nevnášeli. A když vlastně ten čas je tak, jak je potřeba, tak se ty věci mohou odehrávat tím důstojným způsobem. Tak prostě se může žít normálně. Tak normálně, jak my si vlastně normálnost života představujeme. Zjistili jsme z toho ročního pilotního projektu, že průměrně potřebovali ty lidi 12 hodin asistence denně. Když už by měli 12 hodin asistence denně, tak už to jde mnohem líp i lidem s nějakým fakt těžkým postižením být doma. Teď vlastně s tím zvýšením, které přichází sem do Senátu, se nám to zvýší na nějakých, myslím, 7 hodin denně, jo? Tak ještě vlastně potřebujeme nakonec, aby ten systém, který jsme si tady dnes společně odhlasovali, tedy že vlastně lidé budou mít tu pomoc v tom rozsahu, v kterém ji potřebují, tak potřebujeme, aby ten systém už tady fungoval. Funguje v některých zemích, funguje ve Švédsku, funguje ve Slovensku. My jsme se tam byli podívat. Dokonce vlastně i pan ministr Jurečka s námi jel do Slovenska a překvapil nás a byl hodně vstřícný. A vlastně ten systém má tu snahu se tímto způsobem proměnit. A teď bude vlastně potřeba na to sebrat u politiků odvahu, aby do tohoto tématu šli, protože ono mění život 15 000 lidí s těžkým postižením. Pravděpodobně mnozí z nich k volbám nikdy nechodí a všichni to ví. A vlastně je tam ta odvaha a tam vidím tu odvahu politiků, že prostě se věnují i těm tématům, ze kterých nakonec. A je to opravdu tak, když někdo prosadí vyšší příspěvky na péči pro nějakou skupinu lidí, tak prostě to nejsou body nahoru a všichni to z politiků vědí, protože prostě obvykle se snese ohromná jako záplava a co já a co ty moje potřeby a je to vlastně ten celospolečenský diskurs je spíš, se točí okolo toho, kdo pomůže naplnit ty moje potřeby. A když někdo pomáhá naplňovat potřeby někoho druhého, tak je tady i silný hlas, který se vůči tomu vymezuje a to je škoda. Takže já bych vlastně moc rád chtěl na tomhle místě poděkovat i těm politikům, kteří tu odvahu mají. Trochu mi připomínají disidenty z toho minulého režimu, protože vlastně je to svým způsobem odvaha, disidentství, prosazování těch hodnot, které není vypočítavé a vlastně nejde jenom po tom, aby vlastně člověk dosáhl vlastního úspěchu, ale vlastně myslí na ty potřeby těch druhých. Co to pak znamená v těch reálných životech, a to bych vlastně chtěl ještě překlopit, když život člověka s nějakým těžším postižením znamená, že k němu chodí spousta asistentů, prostě střídají se tam lidi, kteří mu chodí domů pomáhat, vstupují do jeho prostředí. U nás prostě, já jsem sám začínal jako dobrovolník, asistent, je to prostě, mně to přijde v tom tvoření, nebo v tom, co, jak tady říkal pan Herián, Bůh skrze nás vlastně tady tvoří, tak mně přijde to asistování jako zázrak v podstatě. Člověk nemusí skoro nic umět, stačí být otevřený, mít dobrou vůli a vykonávat to, co potřebuje někdo druhý a odchází obdarován vlastně z té asistence, jako skončí ta asistence a člověk vlastně vesele jde, je to opravdu nabíjející a vlastně u nás máme 150 asistentů, často to jsou studenti vysokých škol, nebo jsou to i lidé, kteří pracují na celý úvazky, ale vidím na nich, že tam jako vstupují k nám do té služby a odchází proměnění, jo, jako když by to šlo nějak, když by měl člověk tu možnost věci nějak měnit, tak bych klidně se hlásil o to, aby to byl volitelný předmět na všech vysokých školách, nějaký jeden semestr do sociálních služeb nebo dva semestry raději, aby člověk získal v tom tu větší, ten větší vhled a vyřešil by se i ten nedostatek těch asistentů, který opravdu je. A pokud někdo uvažujete o tom, že byste chtěli přispět něčemu, co opravdu volá po přispění, tak pojďte dělat dobrovolníky, pojďte dělat asistenty. Uvidíte, že budete odcházet odměněni, obdarováni a uvidíte, že to, co děláte, má praktický důsledek na
pocit důstojnosti druhého člověka. A kolik takových příležitostí jako člověk v tom životě dostává? Jak často já můžu někomu jen tak na potkání pomoct? Jako, jsou takové příležitosti samozřejmě, ale vlastně jsou i institucionalizované a je to pro mě jako překvapení, že vlastně i v těch institucionalizovaných příležitostech se nachází to, že vlastně člověk může být proměňován a může proměňovat tu situaci někoho druhého a může důstojně taky pracovat. Může dělat něco, za co se vlastně vůbec nemusí stydět, něco, co dává smysl. A podle mě je důležitý hledat ve všech věcech, kterými člověk v životě prochází, i tyto hodnoty, jo? Jakoby vlastně zkoušet, pokud je to možné, se zapojovat na těch místech, která dávají smysl, která nějak přispívají tomu, aby celá ta společnost mohla žít tak, jak si všichni představujeme a tak, jak bychom všichni chtěli, aby jsme společně žili. A na závěr jsem si teda ještě... Předevčírem byl nějaký mezinárodní den sociálních pracovníků, my to moc neprožíváme, tyhle ty mezinárodní dny, pokud nemají nějaký teda jako základ silný jako v nějakém hnutí, které dřív třeba prosadilo nějaké důležité změny, ale tohle to zrovna nebylo. Ale jako všiml jsem si příspěvku na Českém rozhlase Radiožurnál z domova pro seniory Orlová, Severní Morava, 170 seniorů v takovém vlastně velkém zařízení a vlastně taková jako optimistická reportáž. Nemáme tady vlastně dost pracovníků, sotva zvládáme, je tady čisto a je tady hezky a máme teďka takový nový projekt, nový nápad, tady umělá inteligence, tady vlastně si bude povídat s těmi seniory, protože vlastně oni si hodně potřebují povídat, potřebují ten kontakt a my už to jako v rámci té služby tady, kterou děláme, prostě nezvládáme, ale vlastně inovativní pan ředitel přišel na to, že by vlastně to mohla obstarávat umělá inteligence, tak nemohla. Nemohla. Je to na nás. Je to na nás. Děkuju. Děkuji panu Čiperovi a teď bych chtěl pozvat paní Sylvii Strety, ředitelku poradny Wigwam, pracuje s dětmi formou asistence u dětí s mentálním a kombinovaným postižením jako krizová interventka, terapeutka v rámci rodinné terapie a ta poradna Wigwam se ovšem zabývá podporou dětí i dospělých, kteří se vyrovnávají s úmrtím blízkého člověka. Tak já bych řekl oproti tomu předchozímu řečníku, tady jde o situaci lidí, kteří se ocitají v určité chvíli, kdy jsou zranitelní. Prosím, Silvi, děkuji. Dobrý den. Já děkuju za milé oslovení zde a nebudu úplně dlouze se představovat, i když tam byla od mé historie po současnost. A spíš bych se věnovala tomu, k čemu, když jsem dostala to zadání důstojnost zranitelných, kdo tím zranitelným všechno může být. Celý život, profesní život se věnuju prací s dětmi. Od krizové linky, linky bezpečí, přes terapii, ať už rodinnou terapii nebo individuální terapii a v současné době především teda terapii dětí nebo i dospělých, které, anebo kteří jsou pozůstalými. A to jak v poradně Wigwam, tak ve fakultní nemocnici v Motole v rámci dětského podpůrného týmu. A dlouhou dobu jsem pracovala ve školství, kde jsem byla nejenom s tématem pozůstalých, ale celkově s tématem dětí. A to, co bych nerada vynechala, je, že jsem skautská vedoucí. A tam se nacházíme přesně na poli, kdy nějak mi to hodně teď asociuje s tím, když na MPSV se teď vytvořila, znovu vytvořila skupina zaměřená na prevenci a mám pocit, že se definuje prevence způsobem, ze kterého
já nechci být zlá, ale někdy jsme fakt vstávají vlasy hrůzou na hlavě. A vracíme se někam o pár let zpátky a máme pocit, že všichni jsou bezproblémoví a nějaký jiný zákon se má věnovat těm potížistům, kterým se něco děje, ale ona neexistuje v Čechách, přece rodina nebo dítě, komu se nic neděje. A vlastně nám jde o to, aby se to neprohlubovalo, o tom přece ta prevence je, aby se něco nezačalo dít. A to, co nám byla taková ta vstupní premisa, je, že děti jsou totiž naše budoucnost. To, jakým způsobem my se k ním budeme chovat, jak my budeme podporovat jejich důstojnost, tak to se nám jednou vrátí a to se jednou vrátí téhle zemi a tomu, co bude. Poradna Wigwam, jak říkal Pavel, se věnuje pozůstalým a pozůstalým, ať už přímo v rámci psychoterapeutické práce, tak velmi intenzivně teď prohlubujeme i sekci zaměřenou do školství a myslím si, že tam přesně na to narážíme. Za chvilku vysvětlím i proč, protože školství je takový, mám pocit, někdy nechtěný příbuzný, že i v tom zdravotně sociálním pomezí má velmi významnou roli a přesto to na to školství se zapomíná. V uplynulých 3 letech, nebo od roku 2020, tak vlastně už 4, jsme zažili několik zátěží, které dopadaly na školství, ale systémově ošetřeny nebyly a vždycky tam něco vypadalo. Když zmíním třeba COVID, tak velmi dlouhou dobu jim vypadávaly třeba mateřské školy, jako kdyby tyhle děti nic nepotřebovaly a přitom se jich to dotýkalo. Ale to, kam to zaměřím já, je teď trošku smutnější a vezmu k tomu data a statistiky Národního ústavu duševního zdraví, které vydali tiskovou zprávu loni 2letého výzkumu, který započal v roce 2021 a velmi mi to přijde alarmující, protože to, co pozorujeme, je, že od toho roku 2021 přibývají duševní obtíže. A snižuje se vlastně nějaká odolnost lidí. Ten výzkum probíhal mezi 6 000 žáky 9. tříd napříč celou republikou, to znamená, není to něco regionálního. A ty data pro mě byly třeba děsivé, že u více než 50% těch deváťáků se vlastně cítí v té duševní nepohodě, v tom, že vlastně těžko hledají svoje zdroje pro obnovu nějakého fungování a toho, aby se cítili dostatečně energický i na nějaký jiný život než ten školní. Že 30% dotázaných vykazovalo středně těžké až těžké projevy úzkosti a 4 z 10 dětí projevy těžké až středně těžké, teda středně těžké až těžké depresivity. To je obrovský nárůst a na druhou stranu je to ten alarm, který potom ta zpráva ukazuje ještě dál, kdy se zabývala vlastně křivkou sebevražednosti a teď nejenom v populaci široké, ale já zůstávám u těch dětí. A to, co tam je velmi zarážející, je u nás do roku 2010 křivka poklesávala. Pak začala mírně stoupat, ale furt to kopírovalo hodně i evropské standardy a nebylo to nějak dramatické. Od roku 2021 ta křivka stoupá mnohem intenzivněji, strmněji nahoru a týká se většího počtu dětí a snižujícího věku. Jako pozůstalí pracujeme i právě s těmi školami, kde třeba dojde k sebevraždě. A to, když jsme poradna vznikala v roce 2016, tak nejčastěji se vyjíždělo dětem, řekněme, nebo školám, kde zemřel spolužák 15-16+. Teď jsme ve věku 14+, a dokonce i 10. Pro mě je to, do dneška mě to, nenechává mě to klidnou a velmi mě to vlastně není jedno a myslím si, že to na něco ukazuje. Zajímavé je, že ty zvyšující čísla jsou v přechodových ročnících, které byly v tom přechodovém ročníku za covidu. Je to hypotéza, ale je to tam. To jsou ty děti, které také nejčastěji navštěvují psychoterapie, psychiatry, vykazují tu nejvyšší i úzkostnost. To znamená, že nějakou podporu, systémovou podporu prostě nedostali. A teď můžeme buď nadávat na to, co mělo nebo nemělo být, anebo se můžeme zaměřit na to, co s tím dělat, abychom nějakým způsobem zastabilizovali to, co už je, a možná neopakovali ty samé chyby. Není potřeba vždycky hledat viníka, ale hledat, co udělat jinak. A když se podíváme na nějaké základní potřeby, a nebudeme tady v teoriích, jestli jako jsou biologické, psychické nebo spirituální, sociální, vztahové,
tak se můžeme sklonit tady k několika takovým základním bodům. A to první, co dítě potřebuje, je bezpečí. To znamená, aby to bezpečí bylo nejenom doma, ale i v té škole nebo i na tom kroužku. Aby vědělo vždy, na koho se může obrátit, kde je nějaká opora. A že když něco se přihodí a vyhodí mě to z normálu, třeba i u těch pozůstalých dětí, prostě najednou prostě celá rodina truchlí nebo celá třída je pozůstalou, tak ale je to nějaký jev, který má hranice, který má ohraničení a někam se nebudu v tomhle tom šíleném stavu celou dobu. Spousta útěch tam je, kolikrát bude to lepší. Tady nejde o to, jestli to, nebo nedá se slibovat, že to bude lepší, ale bude to jiné. A člověk potřebuje spíš ujištění toho bezpečí, zvlášť malý, mladý člověk, že to má nějakou konečnost. Další věc je důvěra, vzájemná důvěra, že když já něco říkám, tak je mi věřeno, ale že já taky se můžu spolehnout a důvěřovat těm druhým. Že se mě snaží pochopit, že to neznamená, že všichni máme stejné myšlenky, všichni máme jako, jdeme jako stádo, ale naopak, že každý máme ty své individuální potřeby a chápeme se nebo snažíme pochopit navzájem. A souvisí to s tím, co už mě velmi potěšilo, když tady říkal pan předseda Senátu, s respektem. Ale s respektem vzájemným, protože, a to říkala i paní poslankyně a v podstatě to bylo obsaženo i v těch biblických textech, že totiž ten respekt k těm dětem já vnímám, že je mnohem menší. Jakoby děti měly mnohem méně práv, než my dospělí. Neustále jsou potom označováni nějakou prima značkou, že přesně zaznělo tady snowflakes, možná taky někdy, že jsou křehký, že jsou rozmazlený, že se s nima moc mažeme, ale respekt k těm dětem, že bychom jim šli vzorem, že bychom, když po nich něco chceme, tak to chtěli taky po sobě, to úplně tak jako běžné není. To, co ale taky potřebují, a to mi tam přijde důležitý, je hranice a řád. To znamená, že neznamená to děti, vypustím vás a dělejte si, co chcete, ale jsou tady nějaké mantinely, které souvisí taky s nějakou mírou odpovědnosti. Ty mantinely se posouvají a my se jsou pro vás taky oporou, protože v té zátěžové situaci, třeba právě v případě úmrtí spolužáka, kamaráda, sourozence, rodiče, je hranice a řád to, ta jistota, o kterou se mohu opřít. Není to jenom to, co mě limituje, ale má to i tu druhou stranu. Potřebuji informace, ale takové, které chci a potřebuji vědět. To znamená, když se ptám, dostanu adekvátní odpověď. Když se neptám, nedostávám příliš mnoho detailů. To znamená, viděli jsme to teď, když jsem zmiňovala situace od roku 2020, řekněme od pandemie, tak během toho taky děti, na děti se svalila a žijí s tím v kontaktu válka na Ukrajině, nějakým způsobem se jich dotkla válka v Izraeli a nějakým způsobem se jich rozhodně dotkla prakticky napříč republikou událost 21. prosince na Filozofické fakultě. A ta se dotkla nejenom těch studentů, nedotkla se jenom pedagogů, dotkla se ale také příbuzných těch pedagogů, příbuzných těch studentů, ale také těch zasahujících složek. Policistů, zdravotníků, hasičů, jejich interventů, jejich psychologů, ale jejich rodin, protože v jejich rodinách se rozhodně o té události mluví mnohem víc než v těch našich. Asi je to tam skloňováno mnohem víc a potřebují nějakou větší péči, protože jsou mnohem více zranitelní, ale ty informace potřebují jenom v nějakém omezeném množství. A my můžeme ovlivnit to, co máme doma, nebo tam, kde máme svou odpovědnost, ale těžko můžeme ovlivnit to, co se jim potom děje a na co jsou doptáváni ve školách, v kroužkách a podobně. A to, co potřebují v neposlední řadě, je spravedlnost. To znamená, že pokud možno úplně se jako dospělí neustále neprivilegujeme. Dotkli jsme se toho teď s kolegyní třeba běžně ve škole. Stojíme-li frontu na oběd a někdo předbíhá nebo někdo někoho pustí, tak ale učitelé přece automaticky chodí, ale ne vždycky se to vysvětlí, proč. To privilegium je zažité, prostě se to tak děje, prostě jsme to tak dělali vždycky. To jsou ty mýty, na které teď narážím, protože každý z vás, myslím, by našel spoustu dalších. Já jsem sem uvedla jenom 4, protože to tak přesně bylo vždycky. Taky jsme to přežili, o nic strašného se neděje. To ještě jako nikomu neublížilo, tak si chvilku počká, tak jako přece jako je to dospělý člověk, nebo moc se s nima mažeme. Myslím, že kdybyste teď měli možnost, tak vám napadne spousta dalších slov.
To, co tedy potřebujeme udržet u dětí, aby zůstaly zachovány nějaké ty hodnoty, tak je nějaké zaměření na tu důvěru ke světu, aby zůstala zachovaná a abychom mohli pomáhat dětem, abychom vnímali ty jejich potřeby jako základní ctnost. A vzhledem k tomu, že vidím čas, tak bych to víc směřovala k tomu budoucnosti, k tomuhle slajdu. To znamená, že ta důstojnost by měla zahrnovat systémové změny, které budou zahrnovat ať už nejenom péči o pozůstalé, ale budou mít ty děti na zřeteli v první řadě. Prevenci, to znamená, nemusíme hasit požár, ale můžeme o těch věcech se bavit vždycky včas a s respektem. Komunikovat a naslouchat potřebám těch druhých, protože pak bude někdo taky komunikovat a naslouchat nám. Je to vzájemné, je to souvisí to s tím respektem a s tím posledním respektem a pochopením. Já věřím, že ta naděje tady je, protože to dětské prožívání, které máme úplně na konci, zažíváme všichni. Každý někdy jsme naštvaný, někdy zoufalý, někdy smutný, lítostivý. A každý my jako dospělí už většinou umíme s těma emocema pracovat, i když taky ne vždycky. Někdy potřebujeme prostě to z nás vylítne rychleji, ale ty děti se to učí a potřebují vědět, že se mohou o někoho opřít, že když se jim cokoliv děje, tak ta jejich důstojnost je, že jsou přijímány se všema těma emocema, které tam mají. A já vám děkuju za pozornost. Moc děkuju Sylvii a vlastně ještě jednou všem řečníkům, protože víceméně se nám daří dodržet časový plán. A teď je čas pro diskuzi do 11:30. Já bych chtěl poprosit ty z vás, kteří by chtěli vznést nějaký dotaz nebo mít nějaký příspěvek k tématu, jestli byste mohli jít sem dopředu k tomu pultíku, aby vás všichni slyšeli a také, abyste byli mohli být zaznamenáni nebo přenášeni. Myslím, že ten mikrofon je teď zapnutý, takže by to mělo fungovat. A je taky možné, totiž k pultíku se nedá dostat na vozíku, tak myslím, že váš dotaz případně tlumočíme přes mikrofon. Tak. Takže prosím, můžete přicházet a případně se už stavit do fronty, protože já očekávám, že zájem bude veliký, abychom viděli, jak to bude dál pokračovat, abychom neztráceli mezi jednotlivými dotazy a příspěvky čas. Prosím. Děkuju za odvahu. Dobrý den všem. Já vás zdravím, moje jméno je Petra Srdínková, přicházím z komunitního uprchlického centra v Pardubicích, Kalina. A já zrovna akutně řeším jeden takový problém, který se týká jedné paní z Ukrajiny a když tady mluví o důstojnosti, tak to sem skvěle patří. A taky se mluvilo o asistenci. To je přesně záležitost, kterou ona řeší. Řeknu vám konkrétně ten případ. Paní je programátorka, její manžel je vysoce kvalifikovaný člověk, přišli do Pardubic před 2 lety a paní našla práci přesně v jejím oboru. Přesně programovací jazyk, který byl potřeba, tak ona umí. Má jeden problém, má těžce postiženou dceru. Malou dceru, která je asi 8 let a ona prostě potřebuje 24 hodin denně péči. Podařilo se to přes různé nadace ty 2 roky táhnout, ale tím, že ona není Češka, tím, že nemá nárok na příspěvek na péči vůbec, ani na těch 5 hodin, prostě vůbec, tak jí velmi hrozí to, že přijde o práci. A nám to není jedno, protože my prostě v České republice potřebujeme šikovné, kvalifikované lidi a nemá nám záležet na tom, odkud ty lidé pochází. Prostě ona umí, ten programovací jazyk je velkým přínosem pro tuto společnost, odvádí daně. A ještě jako bonus, vlastně asistentka, kterou nyní má, je paní z Ukrajiny. Takže se podařilo ještě zaměstnat člověka z Ukrajiny na tuto asistentskou pozici. To si myslím, že je i cesta, pokud chybí asistenti, je tady spoustu žen z Ukrajiny, které by to dělat mohly. A z nějakého důvodu tohle nefunguje, systémově to prostě není řešeno a cizinci tady ten nárok na příspěvek na péči nemají. Tak já využívám toho, že tady máme
zástupce parlamentu České republiky a chci to tady před nimi říct, protože tohle by se mělo řešit. Ti lidé si zaslouží pomoc, aby právě mohli žít v té důstojnosti, o které tady teď mluvíme. Děkuju za pozornost. Taky děkuju. A paní Richterová se hlásí. Jenom velice stručně, co já vím, tak dostáváme z mezinárodního společenství teďka právě na podporu lidí, co mají děti s postižením, ale neorientuju se v tom přesně. Vím, že to vždycky řeším s naší paní náměstkyní Freitas na MPSV, když je nějaká taková situace. A co se týče toho vstupu do českých dávek, to je vlastně ten cíl, to je to klíčové. Právě proto se dělá ta jako velice náročná a velice složitá revize toho dávkového systému, aby se zjednodušil, aby vlastně zvládl těch více než 100 000 nových lidí, protože na to teďka designovaný není. Já to řeknu jenom pro ty z vás, kdo to nesledujete. Dneska každý člověk, který v tom dávkovém systému je, tak pokud má tu situaci trošičku složitější, tak většinou se tam vede třeba 4 správní řízení najednou. A my potřebujeme, aby z toho bylo prostě jedno, aby to ten úřad jako zvládnul. Tak to jenom pro informaci, že si myslím, že to od 1. ledna by snad mohlo se podařit stihnout. Já budu stručnější, jenom vy ten problém máte už popsaný někde, tak mi to pošli, ale jestli máte nějak stručně popsaný, ideálně na A4 první část a potom navíc A4 další část, tak mi to pošlete. Děkujeme. Prosím, další přihlášení. Dobrý den. Já bych si dovolil s nějakou malou poznámkou zde vystoupit. Já jsem členem jedné minority, která tu s námi žije. Je to náboženská minorita, která čítá asi 10 až 20 tisíc lidí, muslimská obec. A my v posledních mnoha letech řešíme jeden problém, a to je, abychom z našeho pohledu alespoň důstojně pohřbívali naše zemřelé. My samozřejmě což obsahuje v podstatě velice relativně málo to, abychom byli pohřbívání do nějakého místa společně, pospolu, a aby naše hroby měly určitou orientaci, protože zemřelí leží na pravém boku tváří k mece. My samozřejmě jako registrovaná náboženská společnost můžeme provozovat neveřejné pohřebiště. Ovšem snažíme se o to, bylo by to ideální, ale narážíme na územní plány obcí a tak dále a souhlas té, které obce se nám zatím nepodařilo získat, což chápu na jednu stranu, že zastupitelstvo těch obcí nějak nemá nějaký zájem na tom, aby v jejich katastru vzniklo nějaké pohřebiště neveřejné, nějaké náboženské společnosti. Druhá možnost je, abychom na nějakém činném hřbitově dostali vymezený nějaký malý úsek, kde je dostatek teda ploch, že jo, což jsme touhle cestou také šli a byli jsme už velmi daleko, konkrétně tady na pražském Ďáblickém hřbitově, kde jsme ještě před posledními komunálními volbami vyjednali s jednou paní radní, která to měla v gesci s Institutem plánu a rozvoje a s zprávou pražských hřbitovů, všichni tomu byli nakloděni, takže jsme dostali vymezen malý úsek. Předešlu, že ten úsek by nebyl pouze pro nás, ale byl by veřejným pohřebištěm, veřejným úsekem, kde by mohl být pohřben kdokoliv, ale ten směr těch hrobů prostě by vyhovoval našim pravidlům. Takže jsme vypracovali projekt podrobný na to, udělali geodetické zaměření a správa hřbitovů zařadila tento projekt mezi asi 10, který v loni předložila na magistrát. A všechny projekty byly schváleny, kromě tohoto jednoho. A takže jsme se snažili tedy pídit potom, z jakého to bylo důvodu, a zjistili jsme, že jeden odbor na magistrátu se postavil proti tomu, jedna referentka prostě našla nějaké důvody, že by to bylo nezákonné, a to z toho důvodu, že státní orgány ze zákona nesmějí provozovat jakoukoliv pro náboženskou ani proti náboženskou činnost. Takhle nám to bylo řečeno do očí, že tohle byl ten jediný důvod. V podstatě, jak zpráva hřbitovů to vidí jako absurdní názor, tak máme i stanovisko z Ministerstva pro místní rozvoj, který se také pohřebnictvím zabývá,
a který velmi explicitně tedy odmítá toto stanovisko. Mám tady podrobnou analýzu. Takže já si teda uvědomuji, že stát nemá nějakou povinnost vyjít vstříc náboženským menšinám při výběru plochy k pohřbívání, když v sousedních zemích Rakousko, Německo se to běžně děje. Ale v tomto konkrétním případě se mi i po té mnoholeté zkušenosti zdá tak, že tu hrají roli nějaké předsudky, případně obavy z toho, jak by na vznik takového oddělení mohla reagovat společnost, nebo určitá velmi malá část sice, ale ta dokáže být velmi hlasitá. Takže my neustáváme v našem úsilí, protože je to pro nás klíčové. Já prožívám vždycky takové těžké chvíle nebo frustrující chvíle, když musím vysvětlit pozůstalým nějakého zemřelého z naší komunity, že prostě nebude pohřben podle našeho ritu, i když, říkám, ty podmínky nejsou nějaké složité, ale v podstatě doufám, že se nám to dříve nebo později podaří. Děkuju. Já děkuji a já bych vás chtěl poprosit, jestli byste mohl taky na tu A4 popsat tu situaci a poslat to mně. A myslím, že bychom mohli zkusit přes Ekumenickou radu církví se za vás přimluvit, protože si myslím, že v téhle zemi jsou hřbitovy židovské, katolické, evangelické, ty náhrobky nezakrývají, že je zatím nějaký vztah k náboženství, tak si myslím, že možná z téhle pozice by se dalo tu vaši myšlenku podpořit. Tak prosím, pult je volný. Já pak jenom žádám, abyste to přeposlal mně, jako té nikoli komise pro církevní a náboženské společnosti na magistrátu hlavního města Prahy. Děkuji. Tak možná jste všichni neslyšeli, ale komise magistrátu pro církve náboženské společnosti se o tuto věc také bude zajímat. Děkuji moc. Pokud nemá nikdo dotaz ani příspěvek, tak si myslím, že ale by byla škoda jako skončit předčasně. A to já bych se osobně chtěl ještě zeptat, v mnoha příspěvcích vlastně zaznělo něco i konkrétního, co by se dalo dělat. Hlavně systémově, ale chtěl bych přece jenom vás ponouknout, jestli se k tomu můžete ještě krátce vrátit, asi všichni z toho svého pohledu, co by se dalo dělat, abychom v téhle společnosti zvýšili citlivost pro lidskou důstojnost ve všech jejich aspektech. A případně, kdybyste mohli i říct jednak něco k tomu, jak systémově, ale tak jak osobně. Pro každého z nás, i když bychom měli pocit, že máme malý vliv na ta systémová řešení, tak v tom našem osobním vztahu k lidem kolem nás. Já klidně začnu, protože dám ostatní čas na rozmyšlenou a současně prostě je potřeba se zapojit v tom smyslu, když má člověk okolo sebe nějaký lidi, kteří potřebují s něčím pomoct, tak vlastně do toho aktivně jít. Jo? Jakoby ví se, že v České republice z dlouhodobých nějakých sociologických průzkumů je ta ochota věnovat se nějakému problému někoho druhého na nejnižší skoro úrovni z celé Evropské unie. Jako dlouhodobě, jako jsem viděl nějakou takovou studii, prostě a to by bylo dobrý prolomit nějak, protože to hrozně moc souvisí s tím, jak se dobře žije, jakoby, že vlastně už máme všichni hezký telefony a oblečení a jídlo kvalitní a tak, ale vlastně ta kvalita toho života je v tom, že když se dostanu do úzkých, takže vlastně vím, že žiju na takovém místě na světě, kde mi lidi v okolí nabídnou pomocnou ruku. A
Je to tak jednoduchý, že prostě pokud mám někoho v domě nebo v ulici, kdo evidentně třeba potřebuje pomoc, tak ho prostě oslovit a pozvat ho na kafe nebo říct, kdybys něco potřeboval, tak tady máš můj telefon, cokoliv. A pokud by to někomu nestačilo k tomu vlastně přispět nějaký týhletý změny, která je nutná a očekávaná vlastně, tak se může zapojit v nějakých organizacích, které to jako dělají systémově, jako je třeba naše organizace nebo spoustu dalších poskytovatelů různých služeb, kde jsou jak dobrovolnické programy a vlastně třeba u nás dobrovolnický program nabízí lidem, ať jdou prostě s někým třeba na výstavu, do kina, jednou za měsíc, jednou za dva týdny, prostě na pár hodin a zaučí samozřejmě ty dobrovolníky a všechno to probíhá nějak prostě vědomně a kvalitně, ale vlastně pomáhá to v tímhle tím smyslem. A když někdo hledá brigádu, tak prostě skvělá brigáda je asistovat, prostě jsou tam srovnatelné peníze jako nějakých, já nevím, jiných, na jiných možnostech těch brigádnických. A zatím je to takový, že to jde. A systémově bychom potřebovali, aby se ty podmínky pro to, aby jsme mohli vtahovat co nejvíc lidí do této oblasti, nezpřísňovaly. Protože v České republice jsou v tuto chvíli nastavený hodně přísně. Jako na to, aby člověk mohl být asistent, a tím vás nechci teďka odrazovat, abyste šli asistovat, tak do roka a půl musí mít 150-hodinový kurz, musí splňovat nějaké podmínky, které jsou přehnané. Protože prostě to asistování nevyžaduje takhle nebo asistování u některých cílových skupin, samozřejmě určitě budou cílové skupiny, kde je potřeba naopak hodně ty lidi vzdělávat dlouhodobě a trvale, ale prostě asistovat třeba dospělému člověkovi s tělesným postižením nevyžaduje nic víc, než prostě dobrou vůli, dobrý fyzický stav, ochotu naslouchat těm jeho potřebám a reagovat na ty jeho věci, což jsou vlastně běžná výbava 95, doufám, procent lidí na světě a není potřeba to nějak zpřísňovat, takže tam bych se chtěl přimluvit, aby se to nezpřísňovalo a pak bych se chtěl přimluvit za tu nějakou, aby vlastně se podařilo změnit ten systém, který doručuje těm lidem s postižením tu možnost využívat určitý počet hodin asistence. Je tady vlastně nějaká naděje, něco se začíná teďka tvořit na Ministerstvu práce a sociálních věcí, tak jenom vlastně taková tady do těch zdí bych to chtěl nějak nasáknout, aby to pak tady padalo na ty lidi, kteří se v tom můžou angažovat. Prostě kéž by se ta změna podařila napsat a prosadit do konce tohohle volebního období, je to změna, která by vlastně umožnila těm lidem s tím největším postižením mít ze strany státu nějakou podporu v tom odpovídajícím rozsahu. Na to se tady čeká vlastně dlouhý roky a teď je poprvé, a je to s podivem, ale vlastně poprvé tohleto ministerstvo se tomu opravdu vážně věnuje a to nikdy nebylo a je to vlastně zvláštní, protože to jsou ty lidi, kteří potřebují pomoc nejvíc, ale tím, jak jich je málo a ten jejich hlas je slabý, tak a nejsou z toho ty body, tak prostě to vyžaduje nějakou tu odvahu a já jsem hrozně rád, že vlastně teďka tam někde ta odvaha najednou je a my se budeme snažit ji jako rozfoukávat a podporovat, tak to tady vlastně snad zase je. Děkuju. Díky. Osobně chci podpořit i tu osobní odvahu, jako jít do toho někde se prostě přiblížit tomu světu lidí s postižením. Je to nesmírně obohacující a formující pro nás samotné. A samozřejmě to vůbec není lehký. Ale to jde o to, jestli si myslíme, že smyslem našeho života je od narození do smrti tím proplout co nejhladčeji. Tak to je asi ta otázka. Prosím pana předsedu. Nebo paní poslanky. Nemohla bych navázat, protože já budu pokračovat v náborové kampani pro asistenci. Maličko jsem to odlehčila, ale jenom jsem chtěla potvrdit ty slova Erika Čipery, že to člověku fakt hrozně moc dá být asistentem. A já jsem měla to štěstí, že mě prostě kdysi na vysoký kamarádi přitáhli k puťáku pravidelnému, jmenovalo se to Festina Lente, spěchej pomalu, a jezdili jsme s lidmi na vozíku přes různé polní cesty a zakázané železniční přejezdy a tak. A bylo to docela zábavné v tom, že jsme nikdo nečekal, že to
prostě tak půjde a šlo to. Byly to lidi, co byli jinak v ústavní péči celý zbytek roku, část z nich, a byli plně odkázaní na pomoc úplně vším, úplně. A šlo to, fakt to člověk zvládne s kratičkým zaškolením, když ten, kdo tu asistenci potřebuje, mu dokáže dát tu zpětnou vazbu, ty pokyny. Tak jenom, že to opravdu potvrzuju z vlastní zkušenosti, ale současně, a teďka už budu k tomu systémovému mluvit, Erik zmínil s tím vzděláváním, my jsme se o tom bavili minulý týden spolu, jak je to těžký nastavit, protože ono je velice obtížné dobře rozlišit, kdo je ta skupina, co vlastně si to dokáže vyhodnotit sama. Zda ten, kdo mi tu péči poskytuje, se o mě stará dobře, já mu prostě dávám ty svoje potřeby najevo, a nebo naopak, která skupina je tak zranitelná, že vlastně potřebuje tu, řekněme, ochranu té vyšší regulace, toho lepšího vzdělání asistentů, protože tu zpětnou vazbu nedokáže dát. Jasně, že to určitě se nám musí podařit nějak dobře vyladit. Jenom na tom chci říct, do jakého detailu je potřeba jít, když to člověk dělá systémově a správně, aby se na něco nezapomnělo, někde nezanedbala kvalita a jinde se to naopak zbytečně nezregulovalo. A to je to, na co narážím pořád, že to vlastně vyžaduje obrovský expertízy na těch ministerstvech. Takže vám se to bude možná teďka zdát jako úsměvné, ale já opět k otázce na to, jak zvýšit citlivost pro lidskou důstojnost obecně řeknu, že to je často i o chybějící jako detailní odbornosti na tom, které ministerstvu, v té které oblasti, kde se potom prostě opomíne nějaká oblast a něco se nedotáhne. Řeknu jiný příklad, co se nám povedlo dotáhnout konečně v rámci vlády tohle volební období, že lidi bez průkazek ZTP, takže zase lidi s uznaným invalidním důchodem, zase šlo o desítky tisíc lidí, neměli nárok na slevy v dopravě, jenom protože neměli určitou kartičku průkaz ZTP. Šlo často lidi s invalidním důchodem z důvodu například duševního onemocnění nebo jiná věc, co není prostě úplně fyzicky zřejmá. A samozřejmě ty slevy na dopravu potřebují, protože prostě ty invalidní důchody jsou nízké. Bylo pro mě fascinující, že vlastně předtím jsem to asi 3 roky zvedala, upozorňovala, ale prostě ti úředníci na ministerstvu dopravy, kteří potřebují zadministrovat to, jak vypadá ta sleva v dopravě, jak se proplácí a aby se prostě nedělo příliš mnoho podvodů. Jako je to tak, já když jsem koukala, jak narostly počty jízd určitými regionálními autobusy a podobně, jak jsem si taky říkala, jak je ta kreativita velká. Tak, jak tihle lidé prostě netušili, že pro několik desítek tisíc lidí je to opravdu velice složité, když ty slevy nemají. Takže tohle je vlastně takový příklad k státní správě a uzavřu to tím, že prostě citlivost je i o tom nepaušalizovat u žádných skupin a to vlastně ani třeba i u státních úředníků, i když jsou neoblíbení, ani u nikoho dalšího, prostě vždycky někdo, kdo je zbytečně potom napadán tím, když prostě házíme všechny do jednoho pytle. Díky. Myslím, že pan předseda chtěl ještě k tomu něco říct. Tak já jenom stručně, napadly mě 2 věci. První je teda, že si myslím, že bychom se měli snažit víc o to, aby si mladí povídali s těmi staršími, protože si myslím, že tady dochází poměrně k významným teď neschodám z hlediska názoru na to, jak by ta naše společnost dál měla fungovat, teď se to týká prostě různý tolerance k různým skupinám a podobně, a že to, kdyby se ti mladí s těmi staršími více bavili, a to obousměrně, že by to pomohlo, a to může každý nějak sám u sebe trošku zařídit a nejenom poučovat, ale třeba někdy poslouchat. A druhá věc, která není příjemná, ale ta svoboda je cená tím, že můžete říkat i nepříjemné věci, nic se vám v podstatě nemůže stát, nebo by nemělo stát, je to, že prostě já mám pocit, že, a omlouvám se, ale prostě je to cítit třeba i tady, že jako my se s čím dál víc stáváme nárokovou společností, že prostě si myslíme, že na všechno máme nárok a že vlastně stačí jenom někde požádat, že pak už to bude. A vždycky bylo dobrý, když znáším nějaký nárok, přemýšlet, kde taky teda uberem. Jo, jestli byste třeba mohli přemýšlet tím, že když máte nějaký nárok, tak zkusit i navrhnout, kde by se teda mohlo zase z nějakých nároků, který už máme, ubrat. Jako opravdu už se dostáváme do situace, že vždycky všichni přichází a ještě říkají, ještě tohle, ještě tohle, ještě tohle, ještě tohle.
A ono to tak nejde, no. Protože zákony zachování platí prostě i v tom společenství a chtěl jsem poprosit, jestli kdyby vždycky vzniká nějaký nárok na něco, aby teda se řeklo, a tady si myslím, že by se zase z těch nároků mohlo ubrat. Kdyby jsme takhle o tom dokázali přemýšlet, bylo by to mnohem jednodušší, ale není to moc příjemný potom, no. Děkuji, tak Silvie. Děkuji, já vzhledem k těm k příspěvku, který se zabývalo dětma, tak si myslím, že v první řadě můžeme začít každý sám u sebe, každý ať už se svými vlastními dětmi, se svým vlastním okolím, tím, že bude naslouchat, líbila se mi teď myšlenka propojení mladých a starých, to bezesporu tomu přispívá a vlastně to naslouchání tomu nejvíc napomáhá. Ale myslím, že ještě by to šlo o krok dál, že když jsme svědky toho, že někde ty mýty, které kolují, které jsem zmiňovala, prostě jsou, takže nad nima nemávneme rukou, ale otevřeme tu diskuzi. Jestli je opravdu to, že to takhle bylo vždycky, to znamená, že to tak ale musí být i dál. Jestli taky, protože měnit pohled někdy můžeme tím, že prostě o něm mluvíme a že můžeme měnit tu perspektivu, jakým se na celou tu situaci díváme. A co se týká nějakých systémových změn, já jsem zmiňovala primárně prevenci a myslím si, že ta prevence je v tuhle chvíli taky o nějaké příležitosti, aby vlastně byla nějakým způsobem uchopená a ukotvená a paradoxně jako to, když to směřuji třeba k legislativní změně, tak mi přišlo hrozně zajímavé to, že vlastně téma ať už pozůstalostní péče, ale třeba i ve vztahu k prevenci vlastně přinesla koncepce dětské paliativní péče, že do té doby to nikde jinde vlastně nezaznělo, ale v rámci implementace této koncepce tam jedna pod oblast je vlastně vyloženě pozůstalostní péče a ta tu prevenci obsahuje. A já věřím, že už jenom tím, že to vzniká, tím, že se o tom diskutuje, tak je to prostě první krok k tomu, aby nějaká systémová změna mohla být, ale bez toho vzájemného naslouchání a respektu to bude ještě chvíli trvat. Děkuji. Bratře Ladislave, já nevím, jestli vy nejste tak ostýchavý, že byste se sám nepřihlásil, ale já bych vás moc rád vyvolal, jestli byste mohl taky k téhle otázce, jak zvýšit tu naši citlivost vůči lidské důstojnosti, jestli byste se k tomu taky mohl vyjádřit. Je to tak, ano. Nevím. Já mám dojem, že vy to máte nějak jako přirozené, tak možná vás to tak netrápí, ale tak si představte, že někdo jako třeba já je trochu tupější a potřebuje pomoc, jako trošku jako nějak otevřít oči a srdce. Co by nám pomohlo? Nevím. Tak já si myslím, že každému člověku jde o to, aby bylo lepším člověkem. Já jsem teda ohledně lidí optimista. A já jsem teda, jsem sice křesťan, ale já si myslím, že to není o tom křesťanství, ale o tom lidství. A podle mě to má každý v sobě, že nechce být, obrácený jako vůči těm ostatním jako pozitivně. Já tomu tak věřím, protože jsem z prostředí, kde mně přijde, že to tak jako lidi přirozeně mají, třeba moje maminka, že jo, když vidí nějakou potřebu, tak prostě na ní reaguje. Jedna moje kamarádka má v kuchyni takové heslo pověšené na ledničce, moci pomoci znamená muset pomoci, se mi strašně líbí. Ale já vlastně jako nevím, jak to mám, tak asi stačí, nebo podle mě je důležité, aby každý sám za sebe nějak žil, jak nejlíp umí. A nevím, co k tomu ještě já mám dodávat. No. Není to povinnost. Děkuji za to, co jste řekl. Ještě jednou chci poděkovat vám všem,
za vaše příspěvky toho dnešního dopoledne. A teď k následující přestávce. Ta přestávka je půlhodinová pouze. Prosím, dodržte ten čas, abyste se vrátili včas. O 11:30 tady pokračujeme. Občerstvení je přichystáno tady tím směrem v zadních prostorách a není možné nosit si to jídlo a pití sem zpátky. Takže teď se na to vrhněte, tu půl hodinu využijte a budeme se těšit na pokračování o 11:30. Díky. Dobré poledne. Poprosím všechny v sále, aby zaujali své místo. Mně přibyla velmi milá povinnost vyhlásit vítěze a vítězky soutěže, kterou jsme vyhlásili. V rámci tohoto třetího ročníku senátní konference jsme od prosince sbírali literární soutěž nebo díla od studentů na téma odsud až potud a neb hranice důstojnosti. Zdá se nám, že to téma je stále aktuálnější, konflikty se stupňují, společnost se polarizuje, na místo otevřenosti nastupuje strach z jinakosti, z budoucnosti. Do soutěže jsme letos přijali celkem 40 prací, které splnily zadání a jde o asi podobnou účast jako v případě loňského ročníku, byť jsme čas pro odevzdávání zkrátili téměř o polovinu. Nebudu dlouho mluvit, rád bych slovy jedné z učitelek, která přihlásila nebo poslala práce jedné ze soutěžících. Dobrý den, dovoluji si přihlásit svou žačku. Motivací pro sepsání jejího příspěvku byla osobní zkušenost a vlastní prožitek s danou problematikou, šikanou a kyberšikanou. Zkoušeli jsme společně pracovat na různých způsobech a technikách, ale myslím, že právě v psaní a svých skutečných zážitcích a pocitech se našla a probudila v sobě touhu s tím něco udělat. A to nejen kvůli sobě, ale zejména kvůli mladším žákům, kteří se díky tomu mohou tomuto nešvaru možná lépe postavit a čelit mu včas, než se vše rozjede a nabere špatné obrátky. Také letos jsme se rozhodli otevřít soutěž i pro ukrajinské žáky a studenty. Práce mohli odevzdávat ve svém rodném jazyce a jejich hodnocení si vzali na starosti zkušení ukrajinští hodnotitelé. Porotu vedla překladatelka a literární kritička Irina Zabijaka, která také vede mimo jiné porotu soutěže pro mladé překladatele při Českém centru v Kyjevě. Českou komisi tvořili lidé erudovaní z Českobratrské církve evangelické a z nadace Albatros. Chceme mladé autory a autorky skutečně ocenit, proto ve starší kategorii předáváme i dary finanční. Zároveň předáváme i cenné nebo věcné ceny, za které děkujeme nakladatelství Albatros a společnosti Buxton. Také jsme rádi, že děti zažijí úspěch, ocenění a motivaci pro své další psaní i veřejnou činnost. Já osobně k tomu jenom dodám, že mám sen. A kdyby se stal skutečností, udělal by mi velkou radost. Až totiž někteří z vás, dospělých účastníků dnešní konference, budete dostávat třeba i zde řády a ocenění za celoživotní dílo,
Mohli byste je dostávat třeba z rukou dnes oceněných nadějných mladých lidí, kteří za pár let budou dobře řídit naši zemi. A vy, mladí, jste totiž naše budoucnost a my starší na vás tak trochu spoléháme. Nyní bych poprosil ty, kteří budou předávat ocenění, především pana předsedu Senátu Miloše Vystrčila, jestli můžete jít po mé levé ruce. Dále paní magistru Helenu Vernišovou, koordinátorku škol Evangelické akademie, paní Jindru Marešovou, ředitelku nadace Albatros, synodního seniora Pavla Pokorného a Radku Garbuzovou, naší úžasné koordinátorky pro ukrajinské projekty v Brně. Ona je jedním z našich největších radostí posledních 3 let, když už se stala ta věc. Na Ukrajině Radka přišla a v Brně založila jednu z největších škol pro učení jazyků češtiny v naší zemi. A nyní k samotným oceněním. V ukrajinské části mladší kategorie v ukrajinském jazyce 10 až 15 let. Vždy ke každému autoru přečtu buď jeho motivaci nebo část výtahu z práce a potom jeho jméno. Oceněná autorka na 3. místě píše: v souvislosti s etickými dilematy však často vyvstává otázka mezí lidské důstojnosti. Mnoho kontroverzních otázek, jako je právo na potrat, eutanazii nebo klonování, vyvolává kontroverze a nutí nás přemýšlet, kde končí naše nezadatelné právo na důstojnost. Ale i v těchto případech jsem si jistá, že každý člověk má právo na svobodu volby a sebeurčení za předpokladu, že svým jednáním nepoškozuje ostatní. Dámy a pánové, dělené 3. místo získává Orina Mucha z základní školy Horníkova v Brně. Tak, nevím, jestli oceněná, aby si sem přišla. Prosím, Orinu. My tu následně, Orino, máme ještě jednu věc, abys tady zůstala. My o tobě víme něco důležitého, co se děje pouze dnes. A jestli máme dobré informace, tak máš dnes narozeniny. Tak nevím, jak je to časté, pane předsedo, že se předává dort přímo na plénu, ale není, nebojte, nebudeme ho zde jíst. Takže, Orino, všecko dobré i k tvým narozeninám a tady máš od nás dort. Ještě na pod... Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Orino, hodně štěstí, zdraví. Děkujeme. Tak. Další laureátka napsala svou esej ručně a ohledně své motivace nám sdělila: chci se zúčastnit vaší soutěže, abych si vyzkoušela své síly a pochopila, zda opravdu něco znám a umím. 3. místo jsme udělili 2x a k Orině se přidává na 3. místo ještě také Adelina Oleksik ze základní školy Jungmanova z Jihlavy. Tak. Ano, já jenom zopakuji, pan předseda Adelina je ze senátního odboru pana předsedy, ale mohu... My také ne. Tak. Následně potom poprosím všechny zúčastněné, oceněné... Ne, nemá, nebude. Tolik dortu nemáme. Tak, děkuji. Další oceněná do své práce napsala:
Chcete-li být hodným člověkem, není nutné udělat nějaký hrdinský čin. Ke zlepšení tohoto světa stačí malé dobré skutky. Nakrmit kočku bez domova nebo pomoci babičce s taškami. I toto lze nazvat záslužným činem. I druhé místo je v této kategorii dělené a získává jen její Charitina Kolotka ze základní školy Janouškova v Brně. Prosíme Charitinu, aby si přišla. Další oceněný na druhém místě končí svou esej těmito slovy. Obecně jsou hranice důstojnosti důležitou součástí mého života. Pomáhají mi cítit se bezpečně. A i když je někdy v dnešním prostředí těžké je následovat, vždy se snažím růst a zlepšovat svou schopnost být hoden ve všech oblastech svého života. Máme radost, že druhé místo získává rodinu Badeliuk ze základní školy Jana Babáka v Brně. Ale pozor, rodin tu dnes s námi není. Válka má svou krutou daň i v tom, že někteří z těch, kdo ji zažili, mají strach z davů a z lidí. Tak se nyní cítí Rodion a my ho na dálku zdravíme a přejeme mu vše dobré. Cenu mu předá a nyní převezme za něj Radka Garbuzová. A máme zde vítěze lomeno vítězku, abychom nepředbíhali. Píše ohledně své motivace. Chci být aktivní účastnicí dění v tuzemsku i ve světě a proto mohu svobodně mluvit a vyjádřit svůj názor. První místo získává za svou esej Darina Kučerenko ze základní školy Jungmanova v Jihlavě. To máte. A nyní starší kategorie dětí v ukrajinském jazyce 16 až 21 let. Oceněná na třetím místě v eseji píše. Moderní společnost se i nadále potýká s řadou vážných problémů v oblasti lidských práv, jako je diskriminace, chudoba, porušování práv dětí a předsudky vůči lidem se speciálními potřebami. Tyto problémy zdůrazňují potřebu neustálého a vytrvalého úsilí každého z nás v boji za ochranu a prosazování práv a důstojnosti všech lidí bez ohledu na jejich pohlaví, rasu, náboženství nebo jiné charakteristiky. Třetí místo a cenu ve výši 2000 korun získává Varvara Mucha z Brna. Autor na druhém místě ke své motivaci dodává. Lidská důstojnost a humanismus jsou pro mě jedním z nejdůležitějších otázek života. Vždy jsem byl ohromen a zklamán nespravedlností, která se tu a tam dá najít. A ještě více mě tyto pocity ve válce zasáhly. Pořádám setkání, semináře, přednášky a sdílím videa na YouTube, své myšlenky na sociálních sítích snažím se do lidí zasít zdroj laskavosti a vzájemné úcty. Je pro mě důležité, aby naše budoucnost byla šťastná a pokojná, abychom se naučili důstojnosti a naučili se žít mezi sebou a rozumně využívat život a všechny své příležitosti. Upřímně doufám, že toto soutěž mi dá příležitost šířit humanismus s ještě větší silou, inspirací a nadšením. Druhé místo a cenu ve výši 3000 korun získává Marko Prachov Doněc z Kostelce nad Labem.
včera. Tady jsme v Senátu, tady nejsme ve škole. Vítězka kategorie ve své eseji píše: obecně platí, že ve světě existuje všeobecný respekt, který je základem prostého chápání důstojnosti. Ale ve sférách života tento koncept existuje pouze tehdy, když má člověk oporu ve své vlastní důstojnosti, když je přesně ten mír, nedotknutelný pocit vlastní cti a životního naplnění, když je silná podpora důstojnosti v okolích nebo v představách rodin. Vítězkou této kategorie s cenou 5000 korun je Julia Petrova z Českých Budějovic. A nyní přecházíme na českou část, mladší kategorie dětí a mládeže, nebo mladých lidí, 10 až 15 let. K motivaci oceněného. Jsem Roma, chci, abyste slyšeli můj názor. Chci napsat, co Roma zažívají a jak se cítí. Třetí místo s osobním příběhem získává Petr Polák z Moravských Budějovic a moc mu děkujeme za jeho osobní zpověď. Druhé místo je též hodně osobní výpovědí a porota ji ocenila i pro svou velkou autentičnost. Mám radost, že na druhém místě se obsadila Valérie Fríbertová ze Zaječí. Vítězka této kategorie popisuje svou motivaci těmito slovy. Problematika války na Ukrajině, situace válečných uprchlíků a vztahu českých obyvatel k nim mě dlouhodobě zajímá. Zároveň mi připadá, že počáteční zájem a podpora Ukrajiny upadá. Byť se mě tamní situace nijak přímo nedotýká, spousty mých kamarádů a spolužáků se týká osobně. Proto alespoň zajímat se o to, formulovat své myšlenky v esejích či debatách je moje forma podpory, kterou můžu nabídnout. Za slova podpory se sice nedají koupit zbraně, ale mohou dodat Ukrajincům naději, že nám jejich situace není lhostejná. První místo získává Bianka Šufartová z Prahy. A jdeme do poslední kategorie, to znamená starší kategorie českých dětí nebo česky mluvících dětí, 16 až 21 let. Třetí místo obsadila autorka eseje, ve které se také mimo jiné píše. Osobní zkušenosti s nedůstojným zacházením mohou být různé, ať už v práci, v mezilidských vztazích nebo v širším společenském kontextu. Pomoci můžeme tím, že si budeme vědomi svých vlastních postojů, budeme aktivně podporovat rovnost a respekt a zasazovat se o spravedlnost. Malé projevy solidarity a empatie mohou posilovat vědomí o důležitosti lidské důstojnosti. Třetí místo získává a finanční prémii ve výši 2000 korun Zuzana Neumannová z Brna Kohoutovic. Autorka eseje na stříbrné, tedy druhé pozici, ke své motivaci píše. Do soutěže jsem se zapojila již minulý ročník, protože mě velmi zaujalo téma soutěže. Ze závěrečné konference, tedy té předešlé minulý rok, spojené s vyhlašováním výsledku jsem byla nadšená, tolik skvělých myšlenek, tolik skvělých příběhů, nový známý. Rozhodla jsem se zkusit soutěž znovu.
Téma je sice podle mě dost obtížné, ale přitom velmi aktuální a mělo by se o něm mluvit. Druhé místo získává Anna Koupková z Humpolce ve výši 3000 korun. Vítězem kategorie se stal student, který se psal dle mého brilantní úvahu na téma špatného uchopení diskuzní sociální sítě X, nebo jinak známého Twitteru. Klade si především otázku, proč právě sociální sítě dokáží popřít naši pracně budovanou úctu k lidské důstojnosti a proč se situace jen zhoršuje? Doufám, že si budete moct přečíst tu práci, myslím, že to budeme moct udělat. A já v tuhle chvíli vyhlašuji, že na prvním místě a s odměnou 5000 korun se setká David Zeltenreich z Prahy. Já bych chtěl v tuhle chvíli za nás, za všechny poděkovat všem autorům i těm nevítězným za jejich eseje. Já jsem si dělal tu práci a přečetl jsem si všechny a skutečně je to neuvěřitelné. Nenašli jsme tam umělou inteligenci, přátelé. Věříme, že to psali všichni sami a chceme věřit, protože ty myšlenky jsou skutečně lepší, než by je umělá inteligence dala dohromady. A zároveň bych chtěl teď pozvat všechny soutěžící, je to taková noční můra všech organizátorů. Zkuste v co nejrychlejším, nemusíte běžet, ale co nejrychleji se k nám dostat, takže všichni, kdo dostali ocenění, pojďte sem za námi, obestoupíme tady rozhodčí, respektive ty, kteří vám ceny předávali a udělali bychom společnou fotografii. Tady jsem to dal. Jestli můžete si tady... Ještě jsem zapomněl, pozveme členy ukrajinské poroty, které jsme možná nepředstavili. Tak pojďte dál. Děkujeme moc za porotování také. Děkuji. Oksana Dolga a Vasil Mališko. Tak pojďte sem k nám všichni, ať se zkusíme vejít do záběru. Takže děkujeme moc všem a... Děkujeme. A já nyní poprosím Martinu Maškovou, jakožto moderátorku panelu a panelisty, aby se tady během jedné minutky přesunuli a budeme pokračovat panelovou diskuzí a po nich je již očekávaný oběd, který bude velmi dobrý. A já ještě si dovolím o potlesk a poděkování pro pana předsedu Vystrčila, který právě odchází. Pane předsedo, moc děkujeme.
Dámy a pánové, dobrý den. Je mi velkou ctí, že jsem mohla přijmout pozvání na vaši konferenci, pozvání Církve Českobratrské evangelické, která dělá mnoho dobrého z mého pohledu. Takže je to pro mě čest a je to pro mě čest být v tomto nádherném sále Senátu. Máme před sebou hodinku společnou. Tu hodinku vyplní. Tu hodinku věnujeme diskusi s osobnostmi, které hodně ví o důstojnosti, které to téma důstojnosti řeší vlastně v každodenních situacích, v pracovním životě, a budu moc vděčná, když se s námi o to podělí. Já bych navrhovala, že nejdřív v té úvodní části budeme mluvit, takže každý by reagoval na moji otázku. V té druhé části bychom se potom pustili do diskuse společně tady s našimi hosty, kteří sedí u pultu. A v té třetí části, budeme-li mít příležitost, myslím si, že ještě nějaká vznikne, tak bych dala prostor vám, pokud byste se chtěli zase vy zapojit do té naší debaty a připojit vlastní zkušenost anebo nějaký dotaz na hosty. Dovolte, abych vám představila paní Vendulu Glancovou, která je kaplankou ve věznici, která je evangelickou farářkou, dochází do příbramské věznice. Dobrý den. Dobrý den. Paní Irenu Závadovou, lékařku, internistku, dnes primářku léčebny dlouhodobě nemocných, odbornici na paliativní medicínu, která působila dříve jako hlavní lékařka mobilního hospice Cesty domů. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Paní Jitka Foglová je pastorační pracovnice Církve Českobratrské evangelické v Uherském Hradišti a pracuje s uprchlíky z Ukrajiny především. Vítám vás, dobrý den. A možná s tím souvisí vyšší vanka, víte taky, kterou máte. Tak a moc srdečně vítám také oba pány, naše hosty, panelisty. Nejprve pana Davida Lukeše, to je ředitel Centra Paraple. Dobrý den. A pana Jana Františka Krupu, který je národním ředitelem sociálních služeb armády Spásy. Vítejte v tom našem panelu. Celé dopoledne v té vaší diskusi, pokud jsem měla možnost se aspoň krátce informovat, tak už zaznělo mnoho podnětného, inspirativního o důstojnosti samotné a myslím si, že můžeme jít na hranici a zeptat se našich dnešních hostů, panelistů v této debaty, kde oni během toho svého působení, ve své roli, ve své práci zažili tu hranu, hranici důstojnosti. Začnu od Jitky Foglové po mé pravici, prosím. Tak určitě to byl hned ten začátek války, kdy člověk seděl v obýváku v únoru a sledoval v televizi přímý přenos z toho, jak někde relativně nedaleko od něj padají bomby na obytné domy a dějí se tam věci, které mu přišly vlastně do té doby naprosto nepředstavitelné. A je vlastně ničena lidská důstojnost někoho jiného a já vlastně sedím jenom a dívám se na to, sleduju to a nemůžu s tím vlastně vůbec nic udělat. A tak mám pocit, že ta otázka důstojnosti možná i má blízko k nějaké lidské moci nebo bezmoci a tam, kde já jsem právě cítila v tu chvíli silnou bezmoc. Moc bezmocných evokuje okamžitě Havlovsko, víte, že je to, není to vždycky jednoduchá věc. My jsme spolu, když jsme se malinko připravovali na to dnešní setkání, tak jsme mluvili o různých situacích, jaké můžou vzniknout na úřadech, nebo jaké můžou vzniknout, když člověk jako přichází na to, kde leží ta hranice pro každého z nás jiná, třeba co je důstojné pro muže, který přijede z Ukrajiny, z takové válečné situace. Věřím, že se k tomu ještě dostaneme.
pořád jsme na té hraně důstojnosti, na té hranici důstojnosti, kde ji pociťují naši panelisté, lidé, kteří k tomuto tématu přicházejí denně. Poprosila bych paní Irenu Závadovou, jestli by nám řekla, kde v té péči o pacienty, kteří jsou třeba na konci života, ty hranice důstojnosti hledala nebo viděla nebo potkávala se s nimi. Já mám pocit, že na tu hranici si sáhne každý, kdo vstoupí do dveře nějakého zdravotnického zařízení, že vlastně ve chvíli, kdy vstupujeme do ambulance, tak v tu chvíli se z nás stává ten nemocný, skoro se mi někdy chce říct bezmocný, že tu důstojnost hodně je potřeba v tomhle prostředí opečovávat. Ta hranice je strašně křehká a strašně snadno jí ten personál, který se snaží pomoct, překročí v dobré víře, že to vlastně nevadí. To je takový jakoby širší pohled, a když zůstanu u své práce na následném lůžku v nemocnici Mělník, tak pro mě vlastně to téma jako ukrajinských kolegů a ruských kolegů a co to vlastně dělá jako s celým týmem, to je jako denní vlastně, denní chleb a je to zajímavé to pozorovat a nějak v tom hledat jako dobrou cestu. A je v tom hodně jako toho pocitu, kde je ta důstojnost ze zacházení s druhým, který za některé věci může, za některé samozřejmě nemůže. No, spousta otázek a žádné odpovědi. A kde tu důstojnost, respektive kde tu hranu, cítí pan David Lukeš, ředitel Centra Paraple? Tak dobrý den taky všichni. Já si myslím, že já to vnímám u lidí s poraněním jich je vlastně skoro pořád, protože, jak tady i řekl Erik Čipera, dost často se lidi bohužel dostávají do situací, že musí svůj život omezit jenom na ty bazální věci. To znamená, že i z důvodu, že jsou odkázáni svou pomocí na druhý, takže vlastně jejich život se v podstatě točí kolem toho, že potřebují nějak vstát z postele, vyprázdnit se, nasytit se, a už vůbec se tady nebavíme o tom, že by žili nějaký důstojný život. Takže my se s tou hranou potkáváme a mluvím o tom i z vlastní zkušenosti, byť si to umím kolem sebe zařídit, ale pokud tohle nenastavíme jinak, tak my budeme na té hraně té důstojnosti, si myslím, pořád. Děkuji. Pane řediteli Krupo, když jsme byli studenti, tak jsme jezdili s takovou malou kapelou mezi lidi bez domova a říkali jsme si, že ta hudba nějak propojuje, spojuje, byli jsme z toho nadšení, ale my jsme nebyli u těch hranic důstojnosti, že jo? My jsme s nimi byli chviličku a pak jsme zase odjeli domů a měli jsme co jíst a měli jsme střechu nad hlavou. Prosím, řekněte třeba nějakou vaši zkušenost, kde to bylo na hraně, na hranici důstojnosti. Já si myslím, že tam to není občas na hraně, tam je to za ní a pořád u těch lidí, protože existuje takové okřídlené rčení, chudoba cti netratí. Tak zkušenost z mých 25 let v oboru je opačná. Čest má ten, kdo má peníze nebo kdo má vliv, a rozhodně ne ten, který je chudý. To je jedna věc. Druhá věc, možná dobré si uvědomit, že u těch lidí bez domova nejde jenom o tu příslovečnou chudobu a nejde jenom o tu střechu nad hlavou, jak to tady zaznělo, protože ani nějaká dávka sociální, ani střecha nad hlavou neudělá domov. Domov je úplně něco jiného, mnohem silnějšího. Domov je tam, kde se nebojím, domov je tam, kde mě někdo čeká, domov je tam, kde mě má někdo rád. A to je to, co těm lidem jako obrovským způsobem chybí, protože jsou použiju jméno Vlasta Hradecká, zakladatelka Naděje, kdy si napsala knížku Bezdomovství extrémně vyloučení. Tak moc je to za hranou, tak moc to vnímám já a proto vlastně celý život se tomu nějak věnuji. Děkuji. Paní Faráško-Gancová, vy máte zkušenost s vězni dlouholetou, ale dokonce jste nastudovali společně muzikál, takže ta důstojnost
má možná i nějaké možnosti světlé stránky, zase jsme trošku u té hudby, vidíte, ale já bych se nejdřív zeptala právě i na tu vaši zkušenost s hranicemi důstojnosti, kde je u vašich klientů. Je to slyšet takhle. No, já nevím, jestli odpovím přesně na tuhle otázku, ale za mě po těch víc než 20 letech ve věznicích České republiky, myslím si, že málo který místo má co dělat s potýkáním se s tématem, co to je lidská důstojnost, jako je vězení. A paradoxně, já jsem čekala právě tuhletu otázku na ty vězně. Samozřejmě tam je to na prvním místě, mohla bych tady vyprávět jako spoustu historek z natáčení, ale já chci zmínit i to, protože já jako skutečně po těch letech si myslím, že to spolu hlavně jako strašně moc souvisí. To vězeňství jako takový je taky určitá jako vyloučená lokalita nebo taková vyloučená oblast. A já se s těma hranicema té lidské důstojnosti vlastně setkávám jakoby ve třech takových rovinách. První jsou skutečně lidi, kteří ve vězení tráví svůj život a bohužel jako v mnoha situacích jako se z nich stane vlastně jako v uvozovkách to číslo. A o tom bychom se mohli bavit dál, ale potom je tady personál věznice, kdy zejména teda ta uniformovaná složka, která má se svou vlastní důstojností taky co dočinění. Já jenom za sebe řeknu, že já nikdy o svých kolegách a kolegyních v uniformě nikdy neřeknu slovo bachař. Já to slovo prostě nepoužívám, protože je naprosto nedůstojný. Jsou to dozorci, kteří tomuto státu jako hlídají jeho zločince. Jo. Čili já zápolení s tou důstojností vidím i tady. A třetí věc jsou rodiny odsouzených a zejména jejich děti, který chodí právě s našimi dětmi do školy, do školky, manželky nebo partnerky mnoha lidí, kteří jsou ve vězení s námi, chodí do práce nebo na poštu a tak dále a tak dále. Takže já tu důstojnost vnímám tady na těch třech, v těchto těch třech oblastech. Když mluvila paní farářka, tak se mi zároveň honila hlavou, co mi vyprávěla svědkyně holokaustu, Dita Krausová, považuji se za velikou čest se s ní znát, která mi vyprávěla o momentu, kdy jeli z Terezína do Osvětimi a byl to ten první moment, kdy se napojovala vlaková vlečka, tam je prostě taková odbočka, když se jede z Terezína. A když nasedali do toho, jak ona říká, do bičáku, tak ona říkala, tady mi skončilo dětství, jo, v tom okamžiku. A to jsem měla pocit, že to byl ten moment, kdy z jejího pohledu skončila ta lidská důstojnost. V tom Terezíně ještě jaká staká zbyla, i když ty podmínky byly strašlivé, ale z pohledu toho dítěte, kterým ona tehdy byla, teenagera, tak ta důstojnost skončila při vstupu do toho vagonu. Ale je to člověk ohromně radostný a krásný, který mi vypráví příhody, příběhy a mezi ty příběhy vzpomněla jsem si na to v souvislosti s tím muzikálem, o kterém třeba ještě budeme mít možnost mluvit, tak k tomu patří účinkování v Brundibáru v dětské opeře, kterou dodnes dokáže zaspívat naprosto čistě a nádherně, dodnes v 90 letech. Více už než 90, a která jí přinesla tu lidskou důstojnost. Ona byla člověkem. Máme příležitost teď spustit do vzájemné debaty, obohatit se navzájem v těch našich zkušenostech a pohledech na lidskou důstojnost. Tak co kdybychom začali opravdu od té muziky? Jo? Umění, hudba jako nástroj, jak pozvednout lidskou důstojnost těch jednotlivých vašich specializacích, oborech a, jak bych to řekla, možnostech. Tak prosím. No, já bych teda si dovolila navázat, protože to je neuvěřitelné, že jste to teď zmínila.
My skutečně u nás ve vězení už třetím rokem nastudováváme různá jako hudebně taneční představení. Letos ono se to ještě nerealizovalo, bude to teprve 7. června, budeme hrát ve věznici v Příbrami West Side Story. A ten muzikál nastudovává pan Zdeněk Prokeš, jehož rodiče právě vedli v terezínském ghetu ten známý terezínský kabaret. A on, když viděl loni naše takové velmi neumělé představení, které jsme nastudovali, tak mi řekl, je to tedy bývalý ředitel Národního divadla Brno a Laterny Magiky v Praze, tak mi řekl, já bych s těma lidma chtěl pracovat. Ale to už teda nastudováváme muzikál West Side Story, kdy ta myšlenka udělat právě tento muzikál přišla od paní režisérky Heleny Glancové, dnes téměř také 90-leté dámy, která jako malá holčička prošla terezínským ghetem a hrála v Broučcích tamních a jako malá holčička vlastně se potkala s rodiči pana Zdeňka Prokeše v tom terezínském ghetu, takže my se i tak jako, řekla bych, z toho duchovního hlediska zamýšlíme nad různými odkazy a tradicemi a liniemi, které tady někde mezi nebem a zemí, jak si probíhají. Tak umění jako nástroj důstojnosti nebo podpory té důstojnosti vašich klientů. Kdokoliv se může přihlásit o slovo koho, kdo si na něco vzpomněl tady z našich hostů. Teď napadlo k tomu, my se známe ze sbormistrovského kurzu a když jsme ubytovali těch asi 12 bylo Ukrajinců nedlouho po začátku války, byly to teda Ukrajinky, a tak já jsem si říkala, protože jsem mívala před lety malý pěvecký sbor, který se mi rozpadl a neměla jsem už žádné pěvce. A tak jsem si dělala naděje, že třeba by ty Ukrajinky mohly se stát členkami pěveckého sboru a mohli bychom společně zpívat. A ukázalo se, že vůbec nemají o to zájem, no nicméně z tady téhleté hudební oblasti jsem si uvědomila, že jak mám problém s improvizací v hudbě, tak se nám vlastně velmi dobře dařila ta improvizace v tom, jak jsme se učili společně komunikovat a nějak si vycházet vstříc. A taky jsem si uvědomila, že to jsme vytvářeli i krásnou harmonii, jinou než hudební, a bylo tam plno čistých tónů, tak jenom tolik. Myslím, že k tomu hledání harmonie prostřednictvím umění se hlásila i paní doktorka Závadová, nebyli se. To zní hezky, harmonie, tak já vám řeknu něco disharmonického. Já mám pocit, že naopak v tom nemocničním prostředí ta hudba někdy má jako takový charakter, který mě na tu důstojnost dost jako útočí. Kdo jste kdy leželi v nemocnici a zažili jste, že sestřičky jdou mejt nebo pečovatelky jdou umývat pacienty a na plnou chodbu, na plný hlasitost spustí KIS 98 a Evropu, nevím jakou, aniž vlastně má kdokoliv z těch pacientů možnost říct, hele, tohle se mě vůbec nelíbí, tohle já vůbec nechci jako poslouchat. A člověk jako neví, co s tím, já opravdu nevím, co s tím. Zároveň jako vím, že pro ten personál, že jim to dává rytmus do práce, že to nějak jako povzbudí, kde je v tom důstojnost toho pacienta, který opravdu nemůže říct, vypněte to rádio, tohle není můj styl, já chci poslouchat, nevím co. Tak je to vlastně jiný pohled na tu hudbu a dovedu si představit hezké využití muziky, ale teda jiným způsobem. No. Pořád mi v hlavě potují všelijaké obrazy. Zase jsem si vzpomněla na studentskou dobu, kdy jsme chodili na léčebně dlouhodobě nemocných na Mikuláše, oblečení do těch prostě úborů mikulášských a čertovských a andělských. A bylo to pro mě ohromně silný zážitek, protože vlastně jsme vždycky museli zjistit, jestli ten člověk o to opravdu stojí nebo nestojí. A
to obohacení a ta radost byla opravdu oboustranná, protože jsme tam třeba narazili, vlastně bych řekla, že možná pro nás ještě větší, nevím, ale jsme tam narazili třeba na babičku, která dokázala odspívat, já nevím, 14 sloh národních písní, kterou už jako opravdu nedokážeme odspívat asi nikdo z nás. A všechno si to pamatovala. Ta paměť, to byla babička opravdu už upoutaná na lůžko, nebylo jako... Skoro se nám zdálo, že jsme přišli, že se s ní nějak nedomluvíme, že nebude moc nějaký kontakt nastat. A ona potom spustila ty písničky a 14 slok. Tak to byl pro mě ohromný zážitek tady z toho oboru. Pánové, tak nevím, jestli jsem se trefila na vaši strunu s tím uměním, ale pokusme se, jestli máte nějakou zkušenost tohohle druhu. Tak my máme konkrétní zkušenost, protože naše centrum je propojený se Stardance, kde jsme tak vlastně to získali díky adopci toho pořadu před pár lety a zafungovalo to, tak krom toho, že to je skvělý fundraisingový nástroj, tak samozřejmě je to propojený s uměním, kdy naši klienti mají možnost se dostat vlastně do toho pořadu, získat i tu pozornost a pro ně samotný, to může být nějaký impuls vlastně v té jejich cestě životem, ale vlastně je to zejména to, že vystupují z nějaký komfortní zóny a je to spíš náročný, než ve finále tak hezký, jak to možná navenek vypadá. A určitě jako před nima velký klobouk dolů, ale myslím si, že obecně, pokud jako někdo má tu možnost a žije mu už do zpěvu, tak vlastně to ukazuje to, že už nějaký důstojný život jako žije, protože, jak všichni víme, jak se říká, není nám do zpěvu a když nám není do zpěvu, tak to zrovna v těch nedůstojných situacích, které si sám vybavuju, tak bych si zrovna asi nespíval a netancoval. Pane Krupo. Jo, tak já jsem právě nevěděl, jak moc urvale nebo neurvale se mám hlásit, tak jsem rád, že tak socialisticky to hlídáte, aby každý mluvil stejně. Já jsem chtěl možná říct jednu věc. Mně přijde důležité, existují různé nějaké hudební skupinky mezi lidma bezdomova, jsem za to moc rád, ale zkusím se podívat na ten příběh, jako co je zatím, nebo proč to vidím jako důležité. My tady mluvíme dneska celý den o důstojnosti a já si myslím, že pokud někdo vlastně chce jakési důstojnosti dosáhnout v očích lidí kolem sebe, na to je to možná primárně zaměřené, tak potřebuje si sebe vážit sám nejdřív taky. Jo. Potřebuje vidět jako tu svoji nějakou, něco, že umí, něco, že mu jde. A když se teď podívám na lidi, kteří v očích veřejnosti hodně pohořeli v tom běžném životě, ztroskotali, zůstali na ulici, lhostejno zda svým vlastním selháním nebo souhrou okolností, tak oni vlastně jako ztrácí tady tuhletu sebedůvěru především. Jo? Oni to myslím, že to bude velmi podobné v tom vězení a v konec konců v každé sociální skupině, která je nějakým způsobem sociálně či jinak vyloučená, handicapována. Takže mně přijde jako důležité, že toto může být takovým asi dočasným nástrojem, asi určitou kompenzační pomůckou, bych řekl, protože člověk by měl i v tom sebevědomí, i v tom sebeuvědomění se být pokud možno autentický. A ne každý, kdo je ve vězení, je předurčen k tomu, aby byl muzikantem, ne každý, kdo se dostane na ulici, je vlastně herec, jo. Ale pro nějakou chvíli, než si najde to sebevědomí trošku v něčem jiném, třeba to, že se mu povede navázat kontakt s někým, s kým 20 let není, nebo to, že si dovede najít práci, nebo to, že si dovede konečně trošku víc postavit na vlastní nohy, tak to si myslím, že v takové věci to může velmi pomoct. Takže přijde mi ještě důležité to, co tady zaznělo, mně to přijde podstatné, že ta hudba v té nemocnici je puštěná jako pro ten personál samozřejmě, ale i takové to, jdu někomu zaspívat, může mít hranici v té důstojnosti, abych jako nedehonestoval, ne,
infantilizoval toho, komu to produkují, komu jdu zpívat, protože ten člověk, ať už je v jakémkoliv stádiu zdravotního postižení, nemoci nebo v terminálním stádiu, tak si myslím, že tu důstojnost asi každý nějak jako vnímá a asi není nikde nikdo na světě, kdo by byl schopný definitivně říct, tady už to nevadí, tady to je potřeba. Tak možná na tom taky je dobré myslet, byť je to rozptýlení, ta možnost, ta návštěva, ten zájem o toho člověka vždycky taky jako důležitý, tak to mě k tomu napadlo ještě. Tak to jsme byli trochu naivní tenkrát v těch studentských letech, protože jsme spoustu věcí nevěděli. A já jsem přemýšlela teď vlastně při tom, co jste říkal, že jsem použil slovo sebevědomí také, že ten člověk nemá, že úplně. Já bych chtěla položit teď otázku jako vám všem tady v panelu, opět opravdu každý z vás se může zapojit, připojit. Co z vašeho pohledu je jako dobrým vodítkem a nástrojem v té situaci, kdy je důstojnost ohrožena? Kdy třeba právě my tou naší necitlivostí tu hranici překročíme a není to ono? Tak co pomáhá? Tak já bych začal a vezmu to z osobní zkušenosti, než ze zkušenosti lidí, s kterými pracujeme, což jsou lidi, kteří jsou v podobné situaci jako já, protože jsou poparenění míchy a většinou skončí na vozejku, tak musíte si utržet nějaký vnitřní klid. Prostě v tom všem, že vědět, že ta situace může být samozřejmě dočasná, může být jako trvalá, ale podle toho se na to zařídit. Pokud je to dočasná situace, tak si pro sebe vytvořit nějaký klid, že to skončí, pokud je to trvalá, tak se na ní pokusit nějakým způsobem adaptovat, protože víte, že to třeba nezměníte. A tady zaznělo předtím při vystoupení, že vlastně jsme něco jako znormalizovali, nebo přišlo nám, že už tohle není problém, protože už všichni vnímají, že to problém je, ale to je to nebezpečí v tom, jako si uvědomit, že byť tady nejsme jako bezbariéroví a všichni víme třeba, že bychom bezbariéroví být měli, tak to neznamená, že bezbariéroví už jsme. Ale tomu jsem tím chtěl říct, že to, jak s tím každý pracuje, je velmi individuální a je fajn získat jakoukoliv podporu, ať už terapeutickou nebo od svých nejbližších, anebo od normálních lidí z ulice, kde já vnímám, že já každý den potkávám skvělý lidi, protože potřebuji pomoc vlastně kdekoliv v tom nepřizpůsobeném prostředí, proto jsem mluvil o těch bariérách. A nestalo se mi, ať jsem oslovil kohokoliv na ulici, že by mě odmítl. Spíš si byl třeba nejistý tím, že jak mi má pomoc. A v tom já vidím, že opravdu je to fajn, že vnímám se bezpečně v tom, že se mám na koho obrátit. Odezva, reakce, vaše zkušenosti v těchto situacích, podobných situacích? Já jednu mám, já jsem jednou šla, než teda se dostanete další kreslo, já jsem jednou šla prostě metru a setkala jsem se tam s pánem bezdomova, který tam prodával časopis a měla jsem tendenci jako nějak nerozvíjet moc velkou konverzaci až do té chvíli, než pán na mě promluvil francouzsky. Jsme se pustili do řeči a ukázalo se, že on prostě umí několik jazyků. A ocitl se na ulici, protože není dost duševně zdravý na to, aby mohl vykonávat nějakou práci, protože vždycky, když do nějaké práce přišel, tak často ho popadal takový jako nekontrolovatelný vztek, prostě nezvládal jako běžné konfliktní situace. Ale byl to člověk nesmírně vzdělaný a milý, tak jsme se jako postupně zpřátelili a teprve asi po roce jsme se osmělili, že jsme se navzájem představili, jo, že se, jak se jmenujeme. Tak teď mám zprávu, že dozvěděla jsem se, že teď působí na jiném místě než původně, tak se chystám za ním vypravit. A Jitka Foglová se, myslím, hlásila, že se chtěla zapojit, pokud jim ne. Jakoby tím vodítkem, podle mě, co byla otázka, asi je teda dívat se kolem sebe,
zjišťovat si informace a ptát se. Ptát se asi toho člověka, se kterým zrovna jednám a o jehož důstojnost bych mohla mít třeba obavu, tak se doptat na věci, které třeba si já nějakým způsobem představuju, ale oni mohou být úplně jiné, protože vycházím ze svých zkušeností, ze svého života a ty zkušenosti toho člověka, se kterým mluvím, můžou být opravdu úplně jiné. Já nevím, jestli byste byla ochotná nějak diskrétně přiblížit nějaké konkrétní situace, které jste zažili, kdy bylo potřeba nějak jako trochu zareagovat, co bylo tím vodítkem, jo, v té situaci, kdy byla důstojnost někoho z vašich přátel ukrajinských ohrožena. Tak by bylo to několik situací na úřadech a kam jsem teda po několika ne úplně příjemných zkušenostech se rozhodla teda doprovázet ty naše obyvatele proto, abych teda předcházela tomu, že by se ty nepříjemné situace opakovaly. A v jednom dni jsme zažili takové, jakoby jsme měli dvě rozdílné zkušenosti, kdy vyřizovali jsme žádost o rekvalifikaci. Bylo to tak, že tenhle ten úřad práce vlastně poprvé uvažoval o tom, že by zařadil do té rekvalifikace i cizince. Tak to bylo takové nestandardní, ale paní, která to měla na starosti, byla v pátém poschodí, tak ta byla velmi milá a vstřícná, až bylo to úplně dojemné. A pak jsme ještě museli vlastně zajet dolů do suterénu, kde bylo potřeba se zaevidovat. A tam jsme teda se setkali s něčím naprosto opačným. Úřednice prostě na ty moje klientky křičely, byly jako velmi netrpělivé, velmi odtažité takové. Byla tam snad i štítivost. A odešli jsme, když jsme odcházeli, tak já jsem uvažovala vážně o tom, že půjdu podat nějakou stížnost k ředitelce toho úřadu. A ty dvě ženy teda mě prosily, ať to nedělám, protože měli strach, že by jim tu rekvalifikaci neschválili. A vyšli jsme před ten úřad, tak jsme jako si oddechli a najednou jsme před těmi dveřmi viděli paní, která tam prostě stojí a pláče. Tak jsme šli za ní, zjistili, ukázalo se, že je to teda taková jakoby čerstvá důchodkyně, ukrajinská dětská psycholožka, kterou vlastně ta sama úřednice tam prostě seřvala v té svojí kanceláři, podobně jako ty moje klientky, tak jsme potom teda jako všichni společně šli vyřizovat další věci na VZP a tak na další úřady. Uzavřeli jsme to tím, že přece jenom mezi tím pátým poschodím a suterénem je prostě velký rozdíl a já jsem si říkala, že asi příště, když bych něco takového zažila, tak tu stížnost asi podám. Protože myslím, že to nepatří do dnešní doby, tak mi to evokovalo prostě, bylo to takové retro prostě, osmdesátek mi to připomnělo. Pořád ještě uvažujeme o těch nástrojích, cestách, možnostech. Co pomohlo vám jako lidem v pomáhajících profesích v situacích, kdy důstojnost vašich klientů byla nějak v sázce? Nikdo neodváží, já mě běhá tady hlavou jako reakce vlastně na pana Lukáše, že to, co mám jako pocit, že mě pomáhá, je vyvarovat se soucitu, že mi přijde, že soucit je v tomhle jako nebezpečný rádce, když jde o lidskou důstojnost, že
Empatie, já vlastně nevím, jestli se dá empatie říct česky, to jsem nikdy nezjistila, ale že ta empatie je to dobré vodítko, jako stoupnout si nebo pokusit se podívat se na pohled, na ten svět jako z bod toho druhého, což je ale strašně těžké. A nelitovat, že ta lítost někdy jako tu důstojnost vlastně sráží. Ty moje chudinko malá, pojď já ti pomůžu, že tohle je strašně jako nebezpečná věc. Paní farářko, myslím, že také jste se nadechovala informací. No, já se vrátím k tomu označení bachař, abych držela nějakou linii. Mně připadá, že strašně záleží na tom, jak spolu mluvíme, jo, na té řeči a na určitý kultivaci už jenom toho, jak spolu mluvíme. Já uvedu úplně konkrétní příklad. U nás ve věznici, nevím, jak je to tamhle u kolegů, jo, ale u nás ve věznici je naprosto běžný, opravdu naprosto běžný, že když jde prostě skupina 50 odsouzených na oběd a někdo je na ten oběd vede, tak slyším do té vysílačky, jdeme krmit, jo. A myslím, že jako to on v nás evokuje ve všech asi to samý, jo. Jedna věc, to je pro mě prostě úplně šílený. Takže nějak jako se snažit jako vysvětlit, ono se to moc nedá, ale jako kultivace toho prostředí, jo, kultivace toho, té komunikace, tady bych sáhla do vlastních řád, já nevím, jestli jako je to záležitost jako nás křesťanů, to bych takhle bych si takový právo neosobovala. Já si spíš říkám, že jako stačí být prostě docela obyčejně slušně vychovaný, prostě takhle se prostě o lidech nemluví. Jo. A já si říkám, jak je možný, že jsou místa, kde se takhle o lidech mluví. To je prostě záležitost někoho, kdo má nebo může mít vliv na kultivaci té instituce nebo toho prostředí, což se teda myslím, že jako stát v určitých svých jako už rovinách. A my jako křesťani, nebo když jsme tam ty kaplani, tak je si myslím naše jakoby role mimo jiný tahle ta kultivace toho prostředí, jo, prostá nějaká. A ještě poslední, co k tomu řeknu, například směrem k důstojnosti té mojí vlastní profese, já nespočítám, kolikrát jsem slyšela právě ze strany lidí, kteří teda chodí krmit svoje kly, jako ty odsouzený, jako je tady jako jdete jako předělávat, paní kaplanko, jo, tak kolik jste jich tady tak jako předělala, jako jaký máte výsledky. Tak moje odpověď je, že je jeden odsouzený tady tohohle státu, a kolem toho odsouzeného je takový koláč profesí různých. Policie České republiky ho zatkla, soudce ho soudil, advokát ho obhajoval, vězeňská služba ve své uniformované složce na něj dozírá, aby neutekl z vězení. A nějaký kaplan, stejně jako zdravotní sestřička, tam dělá svoji práci. Jo. A myslím si, že jednou z rovin práce toho kaplana je prostě kultivace toho prostředí a snaha nebo nasazení směrem k tomu člověku a kultivace jeho duše nebo života, když to tak řeknu. A jaký to má výsledky, to ať hodnotí a počítá někdo jiný. Ale já si pořád kladu otázku, proč je to tak jako znepokojující, že nějaká část vlastně z ta jedna kruhová výseč z toho koláče těch profesí se zabývá tou kultivací a to si myslím, to mě pořád připadá, že pro tu společnost je nějaký takový pořád jako znepokojující vlastně, no. A já taky vlastně se nějak nehodnotím tu práci těch svých kolegů, já si ji vážím, i těch dozorců právě, já někde mám jako pocit, že na druhou stranu to úplně nefunguje, no. Četla jsem takový úryvek, tuším, že to bylo v životopise Terezie z Ávily, jo, a tam bylo rozneslo se o ní, že v přítomnosti, když tam nebyli nějací lidé přítomní v místnosti, takže měli vždycky krytá záda. To se mi vybavilo, když tady paní farářka mluvila o té vysílačce. Jo, takže jak ten náš jazyk taky nějakým způsobem vlastně zraňuje a ovlivňuje ten pocit důstojnosti u jednotlivých lidí. Teď jedna věc jste vy, jako, kteří jste v tom dennodenním v kontaktu a teďka jsme my ostatní, kteří vlastně můžeme také nějak přispět k tomu a zasadit se o to, abychom
po právech druhých lidí nešlapali, abychom pomáhali teda posilovat to vědomí, že právo na důstojné jednání má každý z nás, jak krásně napsali organizátoři této konference do mých podkladů. Takže máte nějaký vodítko pro nás, kromě toho naslouchání, myslím, že tady byla řeč od Jitky Foglové a dalších z vás, co vy byste nám doporučovali, no, v kontaktu s tou vaší skupinou, s níž pracujete? Já si zase vezmu slovo, já mám úplně krásnou jednoznačnou odpověď, já bych všude doporučila kaplany, ať sama teda nejsem věřící, ale já mám nově od září na oddělení kaplánku a vlastně vidím tu práci, kterou odvádí, ani ne, těm klientům to nevidím tolik, ale k těm kolegům, jako to je fascinující. My jsme měli dneska rozloučení s pacienty, kteří zemřeli za první čtvrt rok. Minule tam přišli 3 lidi, dneska nás tam bylo asi 10, jo. A jak to tak jako pomaličku tam to podhoubí. A tohle určitě je cesta, jak tu důstojnost jako podpořit. A ještě mě napadalo, když jsem poslouchala, co bylo řečeno, jak vlastně ta řeč, jak je strašně důležitá, ale jak je důležité vzdělání a někdy je to ale hrozně jako těžké, jak vysvětlit, proč se nemá říkat, jdeme krmit. Já to mám pocit, že to mám někdy jednodušší, že když slyším, jak sestřička hlásí, paní Vopičková na trojce celou noc zase zlobila. Já říkám, no ona nezlobila, ona za to jako úplně nemůže. Zároveň jako když vidíte, že já říkám paní Vopičková, protože to je jméno, které mě napadlo, že to je prostě dáma v poslední fázi demence, která celou noc, já se omlouvám, že to tady jako říkám, jak to je, ale přijde mi, že kde jinde by to mělo zaznít. Celou noc jako vlastně se snaží sundat si plenu a když tam přijdete po 2 hodinách, tak celé lůžko, zdi, všechno okolo je zaneřáděný, výkaly. Je to jako těžký, kde v tomhle hledat jako důstojnost. A víme, že ta dáma za to nemůže, ale nějak se v tom jako najít tu cestu, jak s tím zacházet, to je strašně těžký. To je strašně těžký. A když k tomu chybí vzdělání a... Já bych teda na to reagovala, jo. A já bych zase to vztahla k těm svým kolegům. Mně připadá, že je prostě strašně důležitý, jako když dělám nějakou profesi, jo, dělám tu sestřičku nebo dělám toho vězeňského dozorce, tak vlastně cítit i tu důstojnost té vlastní profese a toho vlastního místa, jo. A mě právě, když to, protože si myslím, že ten vězeňský dozorce je prostě nějaký strašně nepopulární a vlastně tradicí nějak jako nedůstojný v uvozovkách zaměstnání, já bych jako dodávala ten pocit té důstojnosti i jim prostě jako, že to jde nějak jako ruku v ruce, jo. Já jsem prostě zdravotní sestřička a to má prostě obrovskou hodnotu, já jsem prostě v pomáhací profesi a mám, to je velmi důstojný jako zaměstnání, jo. A já si říkám jako, jak to, že se to v těch lidech nebere, jo, že dělám tohle a to je vlastně strašně fajn, jo, že to dělám a tím mi to dá ten drive jako k tomu zacházení s těma druhýma lidma, si myslím já teda. Pan Krupa chtěl doplnit? Jo. Já teda nejdřív navážu na to, co jste říkala vy. Já s tím na 150% souhlasím, jde-li s něčím souhlasit na 150%. A řeknu to z pozice manažera teďka, protože vedu organizaci poměrně velkou, asi 1000 zaměstnanců máme v České republice a nám přijde strašně důležité pracovat právě s tím faktorem prestiže a důstojnosti toho zaměstnance, smyslem té práce. A 80% těch kvalifikačních požadavků nejsou lidi, některé samozřejmě dané zákonem, je jeho přístup jako k hodnotám, které ta organizace sdílí, kde je respekt, kde je láska k tomu člověku a ty dvě spolu musí být na jednom stole, jo. Zmínil jsem 206 hodnot, protože ta láska může být opičí, může být právě jako neúplně partnerská vždycky, jo. A takže mně přijde strašně důležité vybírat do těch profesí lidi, kteří toto takto mají nastavené. Ještě důležitější vybírat na vedoucí místa ty, kteří chápou to, proč to je důležité. A pak v tom vytrvat, což je běh na nekonečně dlouhou trať. Ale vrátím se k té vaší otázce, mám pocit, že trošku zapadla, co všichni ostatní můžeme, protože ne všichni budeme ve vězeňské službě nebo v armádě spásy. Mně přijde, že je dobrý ten citát černobílého krále Miroslava. Před nikým se neponižuj a nad nikoho se nepovyšuj. Pokud by toto každý člověk trošku si do sebe uměl občas připomenout jednou za nějaký čas, tak
si může připustit, že nemůže posuzovat nikoho, kdo je na ulici a kdo nikdy nepracoval, protože se nenarodil do stejné kolíbky, neprošel si stejným dětstvím, nezažil všechna zranění, která toho člověka jako potkala, nemá stejnou inteligenci, nemá prostě stejnou startovací čáru a neměl na té cestě stejné množství překážek. Pokud by šlo toto udělat, pak teprve si můžu říct, já jsem obstál líp než ty. Ale protože to nikde nikdo nemá, stejně jako nikdo nemá stejný otisk prstu, tak si myslím, že proto mám nějaký argument. Já jsem zrovna předevčírem po telefonu hovořil s jednou velmi rozhněvanou paní z Krnova, můžu to říct, tím jsem ještě nic neporušil, protože i tak těch paní je tam hodně. A ta paní byla jako taková hodně rozlícená z toho, že ona 45 let tvrdě pracovala a zhuntovalo jí to tělo a na azylovém domě v Armádě Spásy, my teď jdeme trošku cestou snižování prahu a takového zamokřování služeb, aby i ti lidé, kteří nedokážou přestat pít, dokázali najít nějakou službu. Tak ona to prostě nemohla rozdýchat, nemůže to rozdýchat ani po tom našem rozhovoru. Já jsem ji neotočil svět, to určitě ne, ale uvědomu si, jak je důležité mít ty argumenty a vysvětlovat nevysvětlitelné, nechápajícímu člověku, ale přesto si myslím, že to má smysl. Jo? Takže pokud tomu věřím, tak si myslím, že mám podobným způsobem se snažit v rámci možností reagovat ve svém okolí. Nezměním svět, ale můžu jednomu druhému člověku něco vysvětlit nebo něco říct. A druhá věc je opravdu se držet trošku jako nohama na zemi. Já totiž vlastně nevím, co tě trápí, že jo, nevím, jako buď vlídný, protože nevíš, jakou bolest prožívá ten, který stojí před tebou, tak něco v tom duchu, no. Pane Lukeši, nevím, jestli jsem vám dala dost prostoru, a pokud k tomu něco také máte, budu ráda moc. Já bych k tomu měl hodně a udělal jsem si spíš poznámky pro sebe, ale v podstatě mě to základní napadá jako nebyt tomu lhostejní, když jsem prostě toho součástí a sám považuji, že něco není v pořádku, protože dokážu vyhodnotit, jestli je to důstojné, jestli bych se sám v té situaci cítil důstojně, tak to můžu říct, i když se mě ta situace přímo netýká. A je to jedno, jestli je to jako v zaměstnání nebo v reálném životě. Takže já si myslím, mně se stala taková jedna situace, a vůbec to nesouvisí se zdravotním postižením, že jsme byli v nákupním centru, kde někdo tam křičel na zaměstnankyni, která přišla pozdě, jako byla ukrajinského původu nejspíš, a prostě úplně strašně nadával, že to je pořád, že je nespolehlivá, a já třeba je nespolehlivá, třeba opravdu měl pravdu, že to je pořád, ale ten způsob, jakým jí to říct, tak ještě to bylo takový, to je s nima pořád, takže ještě ta stigmatizace, to je s někým pořád, takže já si myslím, že bavit se prostě, že tu důstojnost, a tady je ano, důstojnost pro všechny, tu si zaslouží, ať už je člověk ve výkonu trestu, a ať už prostě přijde pozdě do práce, anebo i když udělá něco, co se nám jako v tu chvíli nelíbí. My jako svobodná společnost jsme si nastavili nějaký naše prostě nějaký právní systém, kde si říkáme to, co není třeba v pořádku vůči tomu systému, ale tu důstojnost, to by není, podle mě není, nikdo z nás nemá právo říct, že už ten druhý nezaslouží. Takže to jenom k tomu mám, ale těch samozřejmě poznámek mám spousty. Děkuju za váš příspěvek. Máme před sebou čtvrt hodinku. Myslím, že to je i příležitost pro vás, pokud ještě po tom celém dní, který jste tady měli možnost strávit v tomto krásném sále. Nacházíte nějaké vaše typy, nápady, inspirace, otázky pro hosty našeho panelu, které se týkají lidské důstojnosti? Tak určitě máte prostor. Já mám jednu otázku v zásobě, kdybyste ještě museli přemýšlet chvilku. Prosím, kdybyste byla tak moc hodná, postavte se, máme nějaký mikrofon navíc, nebo nemáme? Možná jeden tu je. Jo, tady. Ano.
O to? A, dobré. Já mám jen rychlou otázku, že jako vlastně, když chceme někoho je napravit v tom, jako používá slova, ten bachař vlastně opakovaný, jako reagovat potom na to, když vás někdo ohriakne, jako, že jste hyperkorektní. To je vše. Já se nepředstavuju, že kdokoliv z nás půjde a bude upozorňovat svoje bližní, že by neměli říkat slovo bachař, ale dozorce, jo. To právě si myslím, že takhle prostě jako není, no. Já o tom tady přemýšlím. Ještě jedno, co s tím souvisí, a to nevím, jak je to se zdravotníma sestřičkama, ale když někde o tom vedu nějakou debatu na nějakých místech, kde by třeba mohlo se něco jako dít v tomhle směru, tak se dovím, že oni jsou málo zaplacený, tak oni se chovají, jak se chovají. Jo. Tak já zas na tom příslušném místě se snažím říkat, že třeba ať si představíme, že nejenom výše výdělku je motivace jako k dobrý práci. Jo. A to si myslím, že už jsme zase někde trošku v nějakém prostoru a to úplně nevím, jestli je řeč, která se někde v určitých místech jako setkává úplně s pochopením. No. Že prostě chodíme do té práce rádi, i když se tam dějou věci, které jsou prostě strašně nepříjemné a pracujeme tam s lidma, kteří jsou jako složitý a nemáme za to třeba úplně moc peněz. No. To tak, no. Já jsem chtěl jenom říct, že vlastně my bychom si měli uvědomit, kde ty výrazy jako používáme. Mně se nedávno stalo, že jsme byli součástí nějaký skupiny, kde se probíral různý typy handicapu a ta paní pořád používala výraz autík. A to jsou lidi s poruchou autistického spektra. A když to řekla asi po čtvrtý, tak já jsem jí říkal, možná byste to tady neměla používat, protože ne všichni třeba musí být v pohodě s tím, jako a ona, no ale my jsme si to potvrdili v té skupině, ale to byla úplně jiná skupina, to byla skupina, kde byli ty autíci teda a potvrdili jsme si, taky říkáme výšňáci, někdy si říkáme i kriplové, jako někdo si říká démoni, že jo, ale to si prostě ta skupina takhle jako odsouhlasí, že to je jako v pohodě. Ale není to tak, jako že by potom přišel někdo do nemocnice, tak co zase tady máme 3 autíky, 2 kriply, 3 démony, že jo, tak to asi není v pořádku. Takže stejně tak je to s bachařema a podobně. Takže myslím, že bachaři mezi sebou si taky třeba řeknou nějakým takovýmhle výrazem. No, já bych jenom řekl, že důležité je nebýt hyperkorektní, ale říct to takhle normálně, jak to řekl teďka kolega. Jo? To znamená v podstatě, já si myslím, že je dobře se ozvat, když se mi to nelíbí, nebo když mám jistotu nebo tuchu, že to někoho zraňuje. Ale myslím, že to jde říct takovým způsobem, abych si nenaběhl, že jsem teda nějaký jako, jo, snob. Paní doktorko, vy jste chtěla mluvit, vidíte. Jo, Jitka se hlásila, ne? Ještě dál někdo. Tamhle, jo, tam máme, ano, ano. Prosím, pojďte k nám, ano. Jmenuji se Oksana Dolga, já jsem byla členkyně poroty pro ukrajinské soutěžející a moc vám děkuji za úplně všechno a já mám tolik poznámek, ale se snažím jenom třeba udělat jenom několik z nich. Ta první, jako chce se říct nějaký příběh, je babička 75 let, uprchlá z Ukrajiny. A je to ten příběh, kdy stáží se sedá spolu i s tím znevýhodněním uprchlíctví, že jo. Ona tady nemá nikoho, ona odjela z Ukrajiny, protože má 3 dospělé děti, které tím nebo jiným způsobem tak přispívají obraně Ukrajiny, třeba dcera je doktorka, pak jeden syn je ve válce a pak druhý dělá ty
jako opravuji ty auta a tak. A ona odjela sama. Já jsem ji ptala, jako, jak takže, že jste ve 704 roky, to bylo předloni, že jste se odjela sám, bez, ani bez pasu, bez žádného slova anglicky. Vůbec ona nikdy ani necestovala normálně, takže jenom se sebrala a odjela sám. Ona řekla, že já jsem viděla, jaké měly starosti o mě mé děti. A jsem si řekla, že asi oni budou mít, jako budou více efektivní na obranu té svého státu, pokud nebudou mít o mě starosti. Tak já, to je ten příběh, který mě tak jako inspiroval. A teď vidím, že ten člověk, 74 roky, já jsem jí pomáhala najít jako různé práce a pak a ona vůbec nechtěla sedět doma. Ona říká, jestli budu sedět doma, tak zemřu. Jako vůbec to nevidím. Sama přes telefon, přes smartphone našla práce na pražských službách. Ona uklidí zahradky, ona tam pracuje už přes rok, už dostala smlouvu která jde přes rok, jak se to jako neurčitou dobu. Ona vstává každý den v 3:30 ráno, protože bydlí na Modřané a jedí na Ruzině. Je to hodina nebo i víc cesty. Dostává nejméně nějakých 17-18 tisíc, co tam je pak po těch daních a musí platit za to své bydlení v ubytovně na dvoupatrové posteli a 6-7 tisíc. Ona tam nemá ani skříňku, ona nemá ani sprchu, která by byla jako bezvlášť od těch dalších lidí, ona nemá ani ledničku, že ani nemůže nic si uvažit, co by mohla udělat na více dnů, vždycky si musí uvažit nejenom jeden ten den. A vůbec se nestěžuju, já jsem ani jednou neslyšela, jak ta paní jakoby se stěžovala. Ona si sama našla práci bez jazyka, jako je to možný, ale ona říká, že to, co mě drží, jakoby, že jako ve svém normální náladě, je to, že občas třeba, jestli vydělám nějakou tu korunku, tak můžu to poslat tím svým dětem. Člověk, který má tolik málo peněz, takové podmínky je jako to, co ji drží při náladě toho, že může pomáhat svým lidem. Tak já když koukám na to, jako na bydlí, já si říkám, bylo by fajn, pokud by aspoň ta paní neměla platit jakoby 7 tisíc za takové jako podmínky. Ty podmínky jsem ani neviděla, já jsem možná viděla jenom v nějakých filmech socialistických, v nějakých 60. letech, v nějakých těch ubytovnách a tak. Tak jenom říkám o tom, že má smysl pomáhat lidem, které sami sobě pomáhají a třeba ten typ na to, jak více mít pochopení pro důstojnost. Já jsem čerpala vlastně z výtisky první kategorie a ona má, doufám, že bude, jako, že se to přiloží a můžete taky přečíst. Ona napsala větu o tom, že důstojnost to není o tom jenom, jak chováte s ostatními lidmi. To je i o tom, jak zacházíte sami s sebou. Ona říká, že já rozumím, že to, co je na mě špatně, to je jenom malá část mě a mě to nevadí a já se tím nežidím. Takže já si myslím, že když budeme všichni chápat, že když sami sebe přijmeme, že pochopíme, že nejsme špatní, jak jste vlastně i vy říkal, že to, když v něčem selháš, pak tobě braní vlastně v sebe důvěře. Když každý sám sebe omluví, když sám sebe řekne, že jo, já jsem jenom jako human being, že jsem člověk, tak pak bude to jednodušší se chovat důstojně k jiným lidem. Moc děkuji. Dívám se po sále, kdo z vás by měl ještě podnět ze svého pohledu a případně otázku na naše hosty. Já mám dva dotazy. První je, protože já jsem tady jako zástupce oddělení mládeže, pracuji s mládeží a práce s mládeží se věnuju už dlouho. A jako je to vlastně otázka, nevím, jestli se na ní dá odpovědět, ale hrozně by mě zajímalo váš pohled na to, jak vlastně pomoct mládeži nebo
dospívajícím, aby se nebáli jít do toho života jako dělat pomáhající profesi, protože si myslím, že to je hrozně vlastně náročná volba, ale přijde mi hrozně důležitá a cítím, že jako bychom to měli podporovat. A zároveň mě jako zajímá druhá otázka, proč myslíte, že v naší společnosti jsou ty pomáhající profese tak první nápad je tak mizerně placený, jestli to jako vypovídá něco o tom, že naše společnost to, jakoby přijde mi, že naše společnost umí dobře poplácat po zádech lidi, kteří dělají skvělou práci, ale neumí je pořádně docenit, že tak nějak jako počítají, že se na to vždycky ti lidi najdou, že to bude nějaký jako životní poslání, ale přijde mi to hrozně smutný a děsivý. A tak jestli, vlastně nevím, co jsem položila otázku, ale jestli se k tomu dokážete nějak vyjádřit. Děkuju. Můžu? Já jsem to tady jako vznesla s tím financováním. Já nevím, co to je, když řekneme málo placený, no. Já tady teď nějak jako tamhle, jak říkala slečna v červeném saku, já myslím, že to není o tom, kolik vyděláváme, ale s čím dokážeme být jako spokojený, jo. Že máme dost, že prostě jako mám co jíst, mám domov, mám ty hodnoty, které prostě s tou výší té výplaty na tom účtě nějak jako nesouvisej, a tady já si myslím, že fakt je to hrozná fráze, ale ta společnost má fakt rezervy, no. My jsme prostě, já si myslím, že jsme rozežraný prostě, no. Já si myslím, že 30 tisíc prostě není jako málo peněz vlastně, paradoxně, jo. Ne, já si to nemyslím. To jsem tak jako řekla, že se to tak říká, jo, ale já si to nemyslím. Jestli můžu k tomu, jak motivovat ty mladé, tak si myslím, že nějakým vlastním příkladem toho, že nám může ta pomáhající profese prostě dělat radost. A já třeba jsem si sama nemyslela u sebe, že to tak můžu mít, ale když jsem vlastně před asi 8 lety změnila profesi a předtím jsem pracovala v novinách a pak jsem začala pracovat jako terénní pečovatelka a myslela jsem si, že to bude tak jakoby na měsíc, jenom na dva, že si odpočinu a nakonec jsem zjistila, že vlastně nemůžu už tu profesi nějak opustit, protože mi přišla vlastně mnohem zajímavější a i vlastně dobrodružnější a vlastně ji jakoby tak nějak dobrovolnicky dělám doteďka a to si myslím, že je asi tím se dá asi nejvíc namotivovat, že prostě je to skvělé, jako je to tahle ta oblast moje děti znali příběhy různých mých klientů a různé situace, prostě, které já jsem řešila v té práci, tak se mnou prožívali. A jedno dítě teď teda v té sociální oblasti pracuje a aniž bych to očekávala, tak mu to jde jako docela dobře. No. Já si můžu také děkuju moc za ten dotaz, mě to přijde hrozně důležitý. Mě tam kromě toho, co tady zaznělo, v tom zdravotnictví je to otázka smyslu, že mi to moje povolání dává smysl. Mě to nejvíc vyvstávalo, když jsem pracovala ještě jako hospicový lékař a 90% mých pacientů zemřelo, tak se to může zdát jako kolegům lékařům divný, ne, proč se staráš o pacienty, když ti stejně jako co, to nedává smysl, ale a pak za mnou přišla rodina a poděkovala mi a já jsem předtím leta pracovala jako internista, mě v životě tolik lidí nepoděkovalo, jako když jsem jim doprovodila příbuzný k úmrtí, že to vlastně nedává na první pohled smysl, ale přitom ten smysl tam jako je, tak si myslím, že to je hodně o smyslu a pak si myslím, co tady ještě nezaznělo, já strašně věřím na vzdělávání a myslím si, že tam teda chybí prostředky. Ve zdravotnictví si myslím, že teda přes to, co se všude píše a asi by mě kolegové ukamenovali, ale myslím si, že ve zdravotnictví je peněz
teď nevím, jak to mám říct, aby to bylo jako diplomatický, tak to, tak, děkuji, ale jestli jako někde chybí peníze, tak je to teda školství, školství a školství a to, jak jsou placený moje kamarádky, učitelky se stejnou praxí, jako mám já, to je naprosto ostudný. A to jsou lidi, kteří by měli předávat ten smysl, učit, hledat jako ty postoje, dělat si hodnotový žebříčky. Tak, děkuji. Máte slovo. Jo. Já ještě fakt si to neodpustím. To je taky něco, co já vlastně učím ty lidi v tom vězení. Když se vrátím na začátek k tomu muzikálu, jo, tak prostě myšlenka byla, že uděláme prostě obrovský představení za spoustu peněz a trdl. A paní režisérka, která prostě v tom dětství zažila ten Terezín, tak říkala, hele, když ty peníze nedostaneme, tak prostě my jsme v Terezíně dělali divadlo na sudech a na krabicích papundeklových, tak to uděláme na sudech, jo. A já vím, že to je strašně blbej příklad, jako dávat tyhle ty příklady, jak to se dá dělat, jako, ale ono na tom jako fakt jako něco je, no. Bych řekla, ano. Já bych jenom řekl, že je důležité opravdu investovat do toho vzdělávání, to, co říkala tady paní doktorka. A vůbec si myslím, že je důležité, aby... já rozumím tomu, že jsou lidé, kteří jsou motivováni tou hodnotou té práce, to, co jste říkala vy, jako že takový jsou to skvosty, je úžasné, že takový lidé jsou, ale nezajistí ty služby pro všechny. A nezajistí je v dobré kvalitě. A pokud ti lidé v těch třeba sociálních službách se rozhodují o tom, jestli budou jako schopni uživit rodinu nebo ne, tak je to nějaké síto. Takže já jsem přesvědčený, že nemluvím o tom, že by tam lidi měli bohatnout. Legálně v armádě spáce nikdo nezbohatne, to můžu garantovat, jo? Ale myslím, že je důležité, aby tam šli lidé, kteří uživí rodinu a jsou schopni, nemusí promýšlet, jestli půjdou dětská do hudebky, nebo pojedou na výlet, na lyže, nebo něco, prostě mají důstojnou mzdu. Čili ten termín důstojná mzda v tom segmentu je něco, co si myslím, že se musí jako posunout. A stejný příběh je v tom školství, protože ať to chceme nebo nechceme, tak plošný nástroj je jakoby zabezpečení kvalitních lidí v těchto segmentech. Pokud budou lidé ve školství placeni za odkroucené roky, ne za kvalitu výkonu, pokud budou v sociálních službách lidé se dívat, kolegyně promine, opatrovíš do zdravotnictví, jak to tam jako vypadá, a ti zase se budou dívat opatrovíš k právníkům, jak to vypadá, a ti zase nějakým těm super ekonomickým manažerům a gajťákům, tak vždycky to bude jako méně lákavé. Jo? Ale myslím si, že ten boj je potřeba nevzdávat, investovat do toho, snažit se každý ze svého místa působit. Vy jste tady mluvila o těch kamarádkách ze školství, já s jednou kamarádkou 25 let žiju. A ona jako teda ne s tou vaší, ale se svou. Jako je vidět, že v tom školství se to trošku jako za těch posledních 5-7 let jako posouvá, jo, ty platy a ty mzdy, ale myslím si, že to fakt jako je potřeba, aby tam zůstávali kvalitní lidi a aby to nebylo jenom těch 10% super motivovaných, kteří mají takové zabezpečení, že nemají doma nemocné děcko, nemají 5 dětí, nemají prostě takové náklady, že si to prostě fakt nemůžou dovolit, protože pak sedí po nocích, lepí pitlíky nebo dělají nějakou vedlejší práci a je to vidět na tom výkonu. Každý člověk by měl pracovat na 100%, ale 8 hodin, ne 12, jo. Takže já jsem hluboce přesvědčený, že je důležité, aby to zabezpečení tam bylo. A pak mě napadá ještě, jste říkala, že pracujete v tom odboru pro mládež nebo v nějakém oddělení pro mládež, tak je důležité, aby ty děcka měly ty příklady, aby měly tu inspiraci, aby se setkávali s tím světem a potkávali ty lidi z tohohle toho světa, ze zdravotnictví, sociálních služeb, třeba vězeňských služeb, aby si dokázali vůbec představit, o čem se jako baví a co to je za lidi. Protože mezi těma lidma jsou ty příklady, o kterých mluvila tady paní farářka. Tak to mi přijde dobré, Jarky. No. Děkuji. My jsme vyplnili čas, který jsme měli určený k tomu, k té naší diskusi. Já bych tedy poprosila jenom o závěrečnou, velmi stručnou otázku a velmi stručnou odpověď jednoho kohokoliv z našeho panelu.
Já budu hodně krátká, já jsem jenom tady chtěla ještě jako motivaci tam pro slečnu, proč jít do pomáhací zaměstnání pozice. Já mám děti a ty jsou na mě hrdý, že dělám to, co dělám a jsem pro ně vzorem, takže pokud jednou chcete mít děti, které na vás budou hrdý, tak si myslím, že je dobrý jim ukázat, že dělat něco smysluplného je vlastně dalším důvodem, proč tuhle práci dělat, aby to i ty vaše děti jednou viděli a navážu to na to vzdělávání, to je strašně důležitý a připojuju se k tomu, aby to vzdělávání nebylo podceňovaný, protože to, kdo nám předává ty znalosti na začátku, na startu života, nás taky strašně moc ovlivňuje, nejenom ty rodiče. Tak. Děkuju vám všem. Slovo za chvilku si vezme opět pan Pavel Pokorný, aby, myslím, uzavřel už to dnešní setkání. A než mu předám slovo, tak velký dík těm, kdo se účastnili naší diskuse, Davidu Lukešovi. Jireně Závadové. Janu Krupovi. Vendule Glancové a Jitce Foglové. Díky za pozornost. Děkuji Martině Maškové za moderování této diskuse. Ještě úplně nekončíme. Moji milí, co dál? Po závěrečném slovu mém následuje občerstvení ještě, tam vzadu opět, a bude ho víc než v pauze. Jste k tomu zvání. Zároveň bude probíhat prohlídka prostor Senátu ve dvou skupinách. Ta první skupina může se sejít hned, teď jak tady skončíme, v předsálí. To si myslím, že je tam, co byla tady ta přijímací kancelář, jestli se nepletu. Ano, je to tak. Takže tady v předsálí, hned v tomhle prostoru, jedna skupina jde na prohlídku Senátu ve 13.30, nebo tedy hned, jak tady skončíme, a druhá potom může jít ve 14.30. Takže do té doby se můžete občerstvovat a hlavně setrvat v dalším rozhovoru. Kdo je tady sám, tak si vyhledejte nějakého partnera k rozhovoru, protože myslím si, že určitě bude co sdílet z těch podnětů. Tak. A teď ještě poděkování. Znovu poděkování panu předsedovi Senátu, který nad tímto setkáním převzal záštitu a umožnil ho. Poděkování jeho sekretariátu za přípravu a organizaci, jmenovitě paní Ovenové. Poděkování našemu týmu z církevní kanceláře. Také kromě zaměstnanců to byli dobrovolníci. Poděkování porodcům, kteří z části zůstali taky neviditelní. Soutěžícím, řečníkům a vám všem účastníkům. A úplně poslední slovo bude slovo požehnání. Já potom přitom pozvednu ruce, ale prosím vás, je to i pro vás, co stojíte za mnou. Ať Bůh žehná těm, kdo pochybují o své lidské hodnotě a důstojnosti. Ať Bůh žehná těm, kdo si takových lidí všímají a kdo se jich ujímají. Ať Bůh žehná této zemi a jejím obyvatelům, Božím dětem. Požehnej tobě věčný Bůh, proměňuj tvoje myšlení, mluvení, konání k větší lidskosti, k většímu respektu,
úctě, pravdivosti, empatii, k lásce. Amen. Děkuju moc. Bylo to milé. Děkuju, já jsem teda... Dobrá jste byla.